Jeli, konektuj. Co je, kde mám senu? Moment. Tady. Tak jdem zpátky. Pokračování. Pokračujem. Jsme do Jastvej. Já nejsem na Jastu, jaký mají. Ty vole, kde mají ten Discord? Tady. Na, proč to padlo? Pytle je lepší život. Tak znova. No, bohužel. Bohužel to spadlo. To prčíc, to je psí život. Se zaklouní? Hrnejš. Tak, repete. Se natočí hned. Tak, jak se to jmenovalo? Čast. Už jsem tam, typuju. Jo, zajímavé. Repete. Už to jde? Šup, ale jde to celý den. Tyba, to je vedro. To by jednou bůh, bubuch. Tak, jsem tu. Nazdar Zumpaline. Přesně jak říkáš, přesně. Den je tam, ty vole, zašitej. Hlavní chat, ježiš, já jsem to zapřel. Dobíjej. A zdaj Jiříku. Ahoj. Ahoj, jako. Ty vole, Just RP nějaký. Už jsem tam byl chvilku. Na chvilku jsem odletěl. A zase se tam vracím. Stihnul jsem specifikovat ty mechaniky. Myslím si, že ty už asi nebudou chtít, abych se tam někdy podíval. asi. Je, ty vole, už mi to tady za sebe pípat, koukám. Ne, asi. Tak, kde to jsem? Co se mi stalo? Proč jsem tady? Haló, paní. Stoj. Proč jsem tady, jsem se neodhlašoval. Hej, vole, co ty za bordel? Počkej, stoj. Tak nic. Hej.
i promiňte, pane, sympatický, plešatý. Vy máte zelený žilenou šalu, myslíte, že bych si mohl... Jenom na chvilku, já ti ho vrátím, jo? Díky, naschlej. Máš zbraň? Ne, dobrý. I... Chceli jsme se podívat do špitálu pro prášky. Počkej, ale on tady není žádný doktor. Nice. A jo, Agra, Agra. Agra 345. Celý 3. Ty vole, držáček. To je na telefon? Ty vole, to je hustý. Počkej, kde to jsem? Tady je někde. Ty vole, teď to neznám ještě. Do pytle. Pozor, jde, jde. Policie prý stávkuje, nebo co? Jo, dobrý, šefu. Počkej, tady to známe, nebo ne? Ty vole, to, proč jsem tady vůbec? Teď jsem byl úplně někde jinde, hrvec. Jo, a tak, ty vole, že jsem měl zatočit, to je jedno, to je spodem. Ale jak, já jsem ztratil vůz. Nebolí? Tak nic. Je, helej. Helej. Promiňte, vezete peníze? Už ho nechtej. Posaj. Moment. Já se ho rozeptal. I promiňte, chlapci. Helej, vezete peníze? Myslíte, že bych si mohl k vám vlíst? I co? Haló, pane. Vezíte prachy? Mohl byste mi nějaký dát? Nebo co? Hej! Co je? Pane, no tak, nebuďte labuť. Pitlíček jeden, co? Můj to odsel. Ale na parku ještě budou nějaký kády, že jo? Bych si mohl nějakou půjčit pořádnu. Tady to je hrozná herka, ty vole. Někdo mi píše na ten Discord, já se jenom číhnu. I Mike je tady, no to potěžko ještě. Oh la la. Tak to bude. To bude kludně zajímavý tady. Jsem tu. Umřel jsem na hlad. Jo, počkej, hlad, tyhle, teď mi to všechno. Počkej, to není, to nemůžu zaparkovat, že to není. Ty vole, tady není má nikdo zaparkovat nějakou krásnou káru. Váje. Víkle, to je psí život tady. Já budu se obrat, ty bych... Ty vole, dobře pilotej! To někomu padlo, ne? No nic, já budu se k těm mechanikům pro práci. Co nedá nic dělat? Jo. No to zkusíme tam, no. Ty vole, už jich je 10, ale to asi nikoho už nevemou. Podle mě. Jo, Jiříku. To se mýlí. Ale tady jsou. O la la. To nevidím. Tohle má střechu, ne? Ne? Aha, to je jasný. Tak krásně, nebo čo, tak teď se mi to líbí. Auto mi ukradli, takže jsem tu zase skrz tu práci. Haló? Ty, už tam nikdo není? Můžete to odemknout? Motorka? Motorka? Jde do helmu. Spas za značku. Vole. David, zvedci tu motorku. Vole. Jdeme do baru.
krásu, tak to je lustrý. Ta motorka něco umí, jako. Já nevím, funguje tady... Krásu, co to je, ty vole. Já se tam jdu zeptat, jestli tam je... jestli mají vody vřího. A, tak nemají. Ta pytle. Ahoj, Atomixy. Ty kluků. Aha. Yeah. No jo, ale u mechaniků nikdo není. Tyhle, tak já půjdu dělat policajta, ty. Aspoň bude srovný kupec. Já nemám hlasnou kruzu, ale... Jo. To je postal, ty. Dobrej, tu tam nikdo není. Dobrý, je, dobrej, pane. Je, pane, prosím vás, nevíte, kde je? Já. Ano, kde je, co? Je, prosím vás, nevíte, kde bych našel nějakýho mechanika? Tady, ve městě? Můžu vás tam doprovodit. Ježiš, to byste byl strašný hodnej. Takže bychom jako vyrazili, já bych jel jako za vámi, nebo... Tak pojďte za mnou. Ej, dobře, ale pomalu jo, já na tom moc neumím. Ježiš. Máte vůbec řidičák? Ježiš, pardon. Řidičák, pane? Ej, co? Co to je? Máte řidičák, pane? Co to je? To se maže na chleba? No co? Ne, to je to sprostý slovo, víte? Ale víte co, pane? Já mám takový nápad. I... Co kdybyste mě tam zavesl? Ano, to rozbilo, vole. Já jsem taxikář a jsem zrovna ve službě, tak... Ježiš, to jste hodný a myslíte si, že bych si mohl zkusit řídit to vaše vozítko, že byste si sedl jako vedli? Teď mě ne, to ne, to by nešlo, nešlo? Omlouvám se. Jo, jste teda, ale... neomalený hernoj. Tak já vám jako nemůžu dát. A vy jste vykastrovaný, že jo? Ne. Ne, to se mi jenom zdálo. Tak můžem. A opatrně, jo? Ať mi nerozčísne ty účes. Pane, já byl včera natrvalý. Víte, co je trvalá, že jo? No. Co? Ježíš, pomalu člověče. Teď mi malé vypadla protéza. Dejte rilo. I na co čekáme, pane? A na semafor. A to se musí? Ano. I fakt? Já bych tam byl možná rychlý špišky. Tak jedem, jak chcete. Dobře. Co pak já, ale ví? Tak mě to jedno. Helejte se, já vám do toho nechci kecat, jo? Ale tady jsem byl před chvilkou a nikdo tam nebyl. Myslíte si, že už tam někdo jako bude? Podíváme se. Jo, podívám se. Koukám, že nic nevidím. Ale počkejte, tam je hezký vůz. Vemte mě blíž tamhle k tomu červenému. Hej. To nemůžete krást. A já nic nechci ukrást, to je moje. Máte od toho papíry? Ne, není ne, ale tam je ten pán, má od toho papíry. Hej, díky, šefe. Hej, zdravíčko, pane, co pak, nejde to? Chcete pomoct zatlačit? Každé, já vám pomůžu, pane, to bude hned. Rejc. Pane, bacha, abyste si nerozbil záda. Já? Ne, vůbec, ale co vy děláte, hrnec? Jak vám to nejde? Víte, o co se snaží? Halo, pane, Jari, nebo co jste? Prepáčte, trošku jsem se zamyslel. No táto kurva mi zdochla tuto pri cestě. Kurvy policajské to do mě najebali. Aha, pane Ewing, a chcete zničí pomoc nebo? No, netreba, já to tu už je to pridělný. Jestli chcete, já vám to pomůžu otlačit, já jsem svalovec, sice jsem invalidním důchodu, ale... Ne, v poriadku, pane, já si to dotlačím. O, jak myslíte, JR, no? No, vďaka. Ale vďaka za pomoc. No, ježišmarja, já nemáte záč a neměl byste dát 500 u sebe. Pro dědečka. Tak, záleží váš na čo. Váš dědeček je... I tak já, víte co, já jsem tady do pane, kolik městě. Vám je? Hrnej, chlape, nevidíte, že tady mluvím s Jarem teďko? Vašemu dědečkovi je 150. No, jak si to užij. I víte co, já jsem teď přijel nový do města a práci jsem nesehnal a i oni mě totiž nějak nechtí zamyslet, že něco, že jsem starý nebo co a i víte co, a takový rohlíček třeba s mlíčkem bych si chtěl koupit. Tak šefe, ak vám tak můžem hovorit, šefe. Ano, jasně. Já jsem zvyknutý hovorit lidem šefe. Jasně, Jare, není problém. Jo, no, nevím, vyzeráte na starého kamionistu.
Já určitě ne, pane. Určitě ne. Určitě ne, pane. No, že byste si spravil vodický průkaz na kamion. Čeho? No, na kamion, na kamion. A já by som vás mohl zaměstnat, tam kde pracujem já. Jazdil byste s kamionem, rozvážel byste kurčata. I takové, já se to trošku ztrácím. Ono to vydělává 10 000 za jednu otočku. I ty vole, tak ty jsou úplně jeli. Vy chcete, abych si udělal co? Vodičský, co? No, vodičák. Ale já neumím pracovat s vodičem. Jako auto, že prostě šoférovat. Šoférovat? No takhle. No, či máte něco jako papíre od... Je papír? Může... Mám v kapse kapesničky, jestli pomůžou. Dobré, nechajme to tak. Kolik jste potřeboval, pane? Kolik jsem říkal, 15? No, 500, no. No, 3 500, jo, takhle, přesně. No, tak já vám dám 500. To jste strašně hodnej, pane, jestli patičky. No, ne, problém, já vyrábám. Pan J.R., Pali Ewing, jdeme, co jste, jste strašně hodnej. Sympatičky, já vás budu všude chválit. Vy se jmenujete pan Bobcat, že jo? J.R. Ne, já jsem z Německa, já se volám Hans von Reichlen. Hans co? Stačí len Hans. Jste Hans? Hans, ano. Hrvajs. A co, už se vám nelíbilo v Evropě, nebo co? No, víte, jako u dělničné policie v Německu to trochu začalo vrieť, tak jsem se sem přestěhoval. I co vám to tam začalo? Začalo to tam troška, jak to povedať... Řekněte to český. Český. No? Trošku prituhovat. Řekněte, hledal jste řešení? No, přesně. Tak to řekněte. No, hledal jsem řešení. Jako co vypadnout. Jste hledal? Řešení? No, jako vypadnout. Jo, tak to řekněte, řešení. Pane, já... Nej to nejde? Tu máte těch 500 a já si myslím, že... Už to je hodnej, ježišmarja, já jsem asi ztratil, někam se mi tady asi vítr odfouk. Nej? Ne. Já jsem vám jich dával na ruku, tak jste si jich dával, dal na ruku. Je, tak to já jsem se do nich vysprkal, pane. Já jsem si ty kapesníček. Je, to no, jsem to podíval, co? No. Ježiš, za co já si koupím ty rohlíky? Co já řeknu, starý, já přijdu domů bez rohlíku. Tak já si to otlačím, pane, tak až to bolí. I co? Budete tlačit? No, já si to otlačím. Jo, tak to já jdu dál, protože to bude sprdět, vy si budete tlačit. Já už to cítím, jak tlačíte, pane. Tak je, tak snažte se trošku rychleji, překážíte tady, pane. Ale vy jste takhle bohnutej. Pane, no, to se udělá jako... věci, když se tak na vás dívám takhle. Pane, ukažte, tato kráska. Že bych vás takhle pochopil. Takhle troš... Je, pardon, jsem vám šlapu na patu, to jsem bych chtěl. Jo, vy máte sílu jako bejt, pane. No tak u policie jsem se toho naučil. Vy jste byl u policie? No, bývalý policajt, ano. Bývalý? A že se taky nemůžete potopit, jo? Prosím. Ne, nic to neřešte. No nic, pane, tak vy mi nepomůžete. Tak já si jdu pomoct sám jak. A nevíte, si berou ještě u policie? Víte čo? Čo? Zkuste to. Zkuste jít na policajnou stanicu a pýtat se. A myslíte si, že byste byli tam mohli? To určitě ne. Ne, jste hodný. S tímto krámom, které má narazili. A že bychom si půjčili o tom toho? Co? Tak nech vás on zavezi. No je, já ho zabavím a... Ne, tak zavezi vás on. Jo, já to zkusím, ale vyra vám, jestli bude zlej. No, to je na vás, pane, já se zavazujem. Ne, já řekl, že mě poslal JR, to je v pohodě. Hello, do you speak po našem? Dobře, děkuju. Co? Já vám napíšu faktu, ahoj. Počkejte. Ano. Hej, hello, hej. Mohl bych se tady nabírat ještě? Od kocůrky. Každopádně děkuji za host. Hej, ty s tou plínou na hlavě, slyšíš mě? Hello, do you speak English? Ha? Sprechen Sie Deutsch? Ha? Parlez-vous français? Ha? Halo italiano? Ha? Gavriš pa ruský? Ha? Hovorí tě po slovensky? Ha? Tak teď nevím.
Hej, habla Španěl? Jestli si budeš dělat něco kávičku. Jo, ne, to ne, děkuju. Hej, ty jsou plínou. Ne, děkuju. No. Hej, no, jak víc za rozhovor, ty jsme si pokecali. Tak ti nebude vadit, když si půjčí tvojí káru, ženy? Co? To seš hodnej, děkuju moc. Neboj, ani to neškrábnu. Fakt ne, ježiš, ho to zničil, to je blbec. Dole, koukám, ježiš. Ah, sakra. A už pilo. Já si počím tu dodávku snad, ty vole, nebo... Pojď se mechanický, hej, mechanický, nebude mít určitě káru. Hello, mluvíte po našem? Halo. Ano, mluvím. Výborně, prosím vás, pane, nemáte tady vůz? Prosím? Nemusíte mě prosit, jenom se ptám, jestli nemáte vůz. Nemám. Nemáte ji? Sakra, to jste udělal čáru přes rozpočet. To je, kde já si ženu auto, hrvej. A nemůžete mi nějaký půjčit? Nemám auto. Ale jak, že byste mi nějaký vody. Co? Prosím? Ty vole, přestaň mě prosit, furt holomků. Hernajs, co jste ty vole, nedoslýchavej, já mám naslouchadlo, mám mě doslovit baterky a slyším tě líp než ty mě, Hernajs. Dobře. Jo, sláva. Potřebuju auto, zaříď to. Nemám auto. Já, super, jo, dík, tak ti děkuju, no. Tak dědeček, já tady pojdu kvůli tobě, protože jsi mě nechtěl odvíc. Jo. Hej, halo, hello, JR, pocit. Hej, pane. I zeptal se, kdy máte ještě nějaký vůz? Třeba v garáži někdy? Ne, toto je moje jediné. A myslíte, že byste mi byl schopný zavolat mi taxík? Jasné, ne, problém. Ježíš, to jste hodnej, já totiž jsem, já mám toho vybitý telefon. Ježíš, co se tam děje, vidím samý majáky. A už to bude, nebo? Co? Jo, budeme dělat pací, rozumím, tak pací, počkejte, já si stopu blíž, tak, pací, hej? Tak už jsem vás zavolal ten taxík. Je to jste hodný, pane, a přijede přímo sem? Ano, přijede sem, počkajte ho tam. Co ho mám? No, tam ho počkajte, ten taxík. Hej, počkajte, nebude spíš lepší, když počkám na ten taxík? No, stopněte si tam a vyčkejte na ten taxík. Aha, rozumím, děkuju, jste hodný, pane, děkuju. To není problém. I co? Tak počkáme na taxík. Taxi! Ale, teď mu to jede. Hele, vyšibale šibalská, teď vám to startuje, já jsem to viděl. Hej, chlapi. Koukám, že vám to jede. Jako? Ne, jako. Normálně to jede, startovalo to, já jsem to viděl. Vyměřete. Možno na sekundu, pane. Na sekundu? No. 6600. A číkundu, nebo? No. Moju kundu ne, já mám kvůj, ale tak... Rozumím, ale vy jste to řekl, co já? Ne, já jsem povedal, nechajte to tak, pane. Nemáte rozladěné na sluchátko? Ej, asi jo, bude potřebovat baterku, ale měl byste pítí stovku na novou baterku? Nemám. Dobře, no, já bych to zkusil. Jo, počkejte, a je ten taxík jezdí zadarmo, je to Uber? Tak určitě. Jo, vy nekecáte náhodou. No tak možno si bude pýtat 200. Ježiši, jak já to vezmu? Tak to už já bohužel nevím, pane. Co budu dělat? Co si tu starý? Já jsem pič. A už tu máte taxi. Výborně, i škvačím, jako pane. Taxi! Taxi! Taxi? Tam hej. Ej, kde jste? Taxika. Tady. Dobrý den, pane. Ne, já ne, ale tamhle JR, jo? Ale ten taxík je pro mě, pane. A tak nastupte. I můžu? A jistě. Jak rádu k vám, jo?
Ježíš, tady je smrad, chlapi, měl jsi si vyvětrat taky. Hlejte no si, jo, to, i, no. Máte papíry vůbec? No jistě, jak bych to mohl dělat, ne? Tak to je jasný, o to vadí potom, pany. No tak jdem. Nevím kam. Jo, vy nevíte. No tak to jsme dva. Teda ne, kecám, potřeba bych na policijní stanici, pany. Na policijní stanici, no tak. Ano. Tak jdem na policijní stanici. Tak jdem. Ať to sviští, ať se práší za kočáry. A pane, jak dlouho to děláte, tohle, tu, i, já? To... Ne, já, ty vole, já si, no, že no, nebojte, já jsem zkušený. Je, na to jsem se neptal, tam si, jak dlouho to děláte. No, teď vám povídám, že jsem zkušený. Já až tak dlouho to děláte. No, asi hodinu. Hodinu, hele, auto tam je na silnici, viděl jsi to? No, jo, je. Krasotý bordel tady, v tom městě. Čau. No co, jo. A víte si, já vám teď něco povím, jo, kdybyste trošku zpomalil, mě se dělá blbě. Je tady opatrně, jo, doprava, pane. Vole, pozor, ty, ježiš. Vole, vytrupte ho, ne, aspoň blbá. Ty vole, další blbec, je ten blb od vás, jo. No jo, to byl blbec od nás. Co? No víte, ne, moc taxíku, málo zákazníků. Je, málo zákazníků? A co byste, jako? Jo, takhle, myslíte jako, proto, já rozumím, já myslím jako, že jste jaký gigolo, ty vole, i, no, no nic, i. I tak, pane, tak, já vám tak děkuju a fakt to byla příjemná jízda na svoji. Počkejte, jak takhle, to myslíte, že to dělám zadáčo? Vy jste říkal, že jste zkušený. Jde za mnou nebo ne? Ne, kde? Já, ej, tuky tuk, halo, je to někdo? Hele, vidíte tam někoho? Takhle teda ne, pane. Co je? Jsi, no jezdíte si taxíkem zadáčem nebo co? To je služba placená. Ale já vím, ne, no proč si tak počkám, ne, až se vrátí zákazník, ne? Přijde ty cigáru no, zatím. Ať jste nepovídá, že někam jdete a pojedete na zpátek a pojedeme dál. Já jsem vám neříkal, že děkuju, že končí, bej, herlejs, chlapej. No, ani jste nepovídá, že mám čekat, nic. Já jste říkal, že jste zkušenej, tak jsem počítal, že s tím jako počítáme, ne? Nebo? Nebo vám to na písemně, nebo co? No tak snad slušnost, ne, nějaká. Vždyť jsem řekl, že jste zkušený, že jezdíte dobře a jste měl pochopit zbytek. A jít potřebuji nějakýho fízla, tady, Herrlejs. No to já evidentně taky. Je tam nikdo? Herrlejs, tam nikdo není, co s tím? No, asi... no nie, zaplatíte mi 200 za taxíka. Ale hovno, až pojďte, si... jedeme dál, ty vole. A můžete si tady čekat. A já tady nebudu čekat, proto se volá z vás, když se máme budu jezdit, ne? Nebo jste už zaneprázněný, nebo se vám nechce, nebo... No jako já můžu, když no budete platit. No tak jdeme, ne? Zdravíčko, pane. Ježišmarja, vás znám, pane. Čau, pojď, kolego. Pojď. Čau, kolego. Vy jste taky taxikář? Very nice. Tady je taxikářů. Jo, vy máte to rozsekanou káru, koukám, no. S vámi bych si rád zajezdil. Hele, fízl. Jej, dobrý den, pane, prosím vás, můžu vás poprosit? Arogant jeden policajský. A nic, řeknu si jinýmu. Tak jdem, šéfe, šup. Ať se praší za kočáry. Jdem. Nevím. A kamže jdeme? A nevím, bych potřeba si koupit rohlíky, jestli by to šlo. A nějaký levný krámek. Máte tady nějakou večerku? Nebo něco? Páče večer? No, něco tak jde. Tak šup. Jdem. A jsi nemohl jít zoliva, Hernajc. A nemoh. A co kecáte, hej? Nezajímavý, na červenou jezdíte, ty vole, do jedné směrky, nej. Nezajímavý. Tady to auto už jsem tady viděl na můra třikrát. Ježíš, pomalu, chlapej. Mě se dělá mdlo, budu plejt, já vás varuju. Ty vole, se dostávám driving. Ne, pohodě, už tam bude. Už tam bude... Je, yeah, pardon, to se oblouvám. Ne, pojď, to bylo na vaše kačata. Ne, to bylo na vaší rohušku a na židličku, teda na sedačku. Ježíš. O, to je ta polívka. Ježíš, chlapec, vy jste naboural? Už jste... A ty papíry? A do čeho? Do ničeho jsem ani neťu. Co kecáte? Ty tak jsem slepý nebo blbej? Počkejte tady. Hned se vrátím. Možná. Ej, tak paní, dobrý den, ej, prosím, dvoje křupky. Dva chleby.
I prosím, i dvě ty minerální vody. I mohli dostat neperlivý, děkuju, strašně hodná. I co? Vy, no, i ten habač přijdejte taky a dejte mě, paníko, kolu. $7? Musíš strčit za klobouk. Je všechno, platím kartou. Děkuju, zbohy. I sayonara, i nebo, jak se to řekne po vašem, nevím. Jsem tady. Jivoli, za kolu chce $7, chápete toho? No jo, no, tak asi nějaký blbej obchod, no. Slavý možný, no, kam se to zavezví? Že vy jste oba ty procenta mých holouků jiným. A to nejde, do toho nejbližšího. No, jenom mami, vemte mě do toho, ty, no, těm, šroubky a matice, tam, ty, no, víte co, jak tam opravují ty auta hrnajíc. Jako zpátky? Tak mechanikům ne, jedem ale šup, ty vole. Zpátky k těm, kde jsme vyjeli, jo? Jo, já potřebuji hrno s kapy na práci, chápete to? Potřebuji, já mě jedno, co budu dělat, rozumíte? Ale potřebuji něco sehnat, chápete? Ale je opatrný, ty vole, ten tady, ten týpek tam už stojí. A tady ten taky. Nevrátili jsme se v čase? Je bordel, co? Hele, pojďte, uberem ho, tam je toho. Já tady jezdím s taxíkem, dej se loupeždík. No tak budete mít nějak křový, no. To nejde. Tak to, pojedem někam. No, když to stáčí, mě stojí peníze. Já Palivo. Vím, tak jak mě praště, já zavolal policajty, abych se jich nějak dovolal. A oni se tak jedou zpátky, no. A víte co, pane? Jej, vemte mě do jsou tady ještě nějaký jiný mechanici? Jo, ještě tady jsou LS mechanici. Tak jenom. Na opačném konci města. Tak přejď a prašte do kojí, pane. Já si zdřímnu chvilku. Akorát teda by se jde tady šlapu v těch blítkách, no nic. Jej, můžu si to ucít tady do toho? Klidně. Jo? To je stejně všechno na vyhození. Jo, no jak myslíte, no, jsou ještě zabalený číny, no nic, já to není kucu. Takhle jedem, chlapi, to vám to nejde rychlejší, nebo co? No chtěl jste furt pomalu, ne? Ale něco nám dělá blbě, tak jezdí pomalu. Už jsem se vybril, může být. Jo, a teď se mi chce teda lulat, jo, co si. Ale to no, nevadí, tak jedem, jedem. Můžu jako zastavit, nebo ne, co? Ne, v pohodě, já mám peprský, jedem. Je, ty vlastně si je zapomněl vyměnit, no tak ty jsou nasáklý, jo, no, tak to je pruser. Ježíš, mouračka, pozor. Viděl jste to, pane? No, viděl jsem to, no. A vás to vůbec netankuje, co koukám. Já jsem zvyklý na všechno. Tam může být zraněný člověk. Já už jsem zvyklý, že tady potkám tank, takže v pohodě. A co hlíte za matroš, pane? Já nic. Tady jsou mechanici, no Santos. Super, děkuju vám za svezení. Tak to už bude ale pomalu za 500, tohleto vaše ježděníčko sama tam. Hej, co? Nevím, kde jsou všichni. A platit bude kdo za taxíka? A všetky, jo ne. Kolik stojí, kolik stál? Kolik stál? Zár. Kolik stál čo? Co kolik stál, no, no už se no, už mě za taxíka, ne? Kazíš mě slovenštinou, to. Kolik stála barva na to? Víš o 200 stál matný černý jako primár. A jako $200. No a perleťová další. Dlužíte. Tak málo? Tak to já si pak, no, to já si pak přelaku a hodím to do firmy. No, no, no je to strašně lacné. Ale jemu na to auto stojí prefarbeně 2000. No, já si chci právě koupit, já si chci za 35 koupit Evo, takže. A já jsem na ním nějak pozeral, že bych ho koupil, ale TV, tam aj, se domluvíme. Je tam aj Skyline, celkom lacný. Za kolik je tam Skyline? No, na čem? Tak zaplatíte mi za taxíka, ne? Ježíš, pane, tak snad mi vemete účtenku, já vám ji tady cvaknu, ne? Online. A já nemám to online platby online. Jo, tak panáček jezdí na černou. No nic, tak to bude potřebovat. Buď hotovost, anebo na fakturu. Online nejedu, to nemáme. Ježišmarja, tak mi dejte fakturu, ježišmarja, vždyť říkám lísteček, ne? Ježišmarja, vy jste natvrdli, že vy něco hulíte, že jo? Vzal jste si správný léky ráno, hej? Je, kam běží herna, co je, chlapci? Dobrej. Dobrej, pane. Hej. Máte tady nějakýho šéfa? Šéf tady není momentálně. Ježišmarja, to je průser, co já budu dělat?
Co potřebujete? No scháním nějakou prací. Co by dělal, obtěžuje lidi. Ale hovno, vy máš vypicovat fakturu, zmetku. Uši. Ej, drzej, holomek. Jasný, no. Drzej, to je hrozný, tady je chlap. No, i takže, co teda, máte tady fleka, chlapci? No nemáme tady šéfa, takže... Já se jdem tam na šéfa, tam se na fleka. No, jako momentálně nás tady... Ne. Momentálně máme asi plno. Máte plný katě, nebo co? Jste tady dva, nej? Jo, malý no, šéf, ne, nebo... já jsem tady a tamhle je další kolega a... Já to vidím, no, ten plešatý je dobrý. A ještě jeden kolega přes bokou zrovna hody. Aha, tak to je asi blbý, co? Nás už jako dneska zrovna nabírali, že jo, my jsme tady noví a to. Vy jste jaký noví? Hrvost, tak ať že by vás propustili a vzali mě, ne? No, to asi ne. Asi ne, co? Že byste neuvolnil. Víte co, přeci jenom stáří taky, že jo, pustíte ve vlaku sednout, že jo, nebo v tramvají. Jasný. Takže byste jako museli dělat. Prosím, prosím tě, můžu jenom to, prostě mimo RPčko, prosím tě, nehrál s náhodou na kafičku. Já jsem všude přítomný. Já, že si tenhle hlas pamatuju moc dobře. Je no tak výborně, takže jsem rád, že jsem vás zrušil, pane, a že byste vypadl z té práce, abych si je mohl zaměstnat, nebo jak to provedem. Já nevím, to si musíte domluvit s šéfem. No a tak mi ho zavoláte, nebo mám se ho vytřuzat z prstů, nebo? To já na něj nemám číslo, že jo, on momentálně jako mimo město. Ježíš pane, a on nemá telefon, nebo? No, on ho ztratil. Jo, on ho ztratil. Skvělý, ty vole, to je smůla normálně. Co já budu dělat, ty vole, taxík mi odjel. Mimochodem, teď mi tak došlo, že jsem ani nezaplatil. No, tak to měl nakopat do prdele. No to jsem chtěl, nebo by ujel, jo. Já nic, no, tak... já si půjčím káru a... Jo, my jich máme, my jich máme moc, tak si no, klidně vem. Moment, a co když mě chytí ty čepičky? Jako žandáre, jo? No tak jim řekne, že jsi to půjčil. Jo? No, no jasný. No dobře, no. Ale by vám. Tak tu už, chlapci. A je tam techničák, jo, vevnitř. Jo, je tam všechno. Super. Ty vole, prasklo tomu sklo, co to je za vehikl? Ty vole, to nemá světlo. A nebojte se, já na to dám pozor, jo? Nebojte se, jo, jo. Pojde. Ježiš. Herlejs, kde to má zpátečku? Je dobrý, to má... Sorry. Hej, ale mě jenom síla... Ježiš, neboj se, pojď se. Jenom schyla noha ze spojky, se nebojte, já jinak jako řídí umí, je v cajku, jo? Ale já vám to přijedu vrátit, jo? Jo. Tak hele, zatím chlapci, děkuju moc. Tak jenom tě... Wow, kraut. Toho žišmejry, aniž bych něco dělal. To je na drift, ne? Přece na drift? Mechanici, no. Je. Ty vole, takhle tohle se hodím šmíra jako víno. Cyklista? Ej, asi ho všichni nebudu rádi. To štrychlo. Nedobí, to nepoznají. To už nesvítilo. Je furt někdo píše a já nevím, kdo. Půjdi, jedu. Zajímavé, kde jsou ty fízlové? Vole, tichy tady. Jsou tady 4 a 9 mechaniků. Kde jsou mechanici? Kde jsou fízlové? Vlastně něco budu muset promít, ty vole. Sice to bude trošku jako kompejting, ale... jako dobrý věc už, jo? Hej. Je tam někdo ve voze? Ty vole, tak já napíšu na PD snad, nebo na Twitter, nebo kam mám napsat, ty vole.
na Twitter, zkusíme tweet. TVT. Mohl by někdo z PD dojet na stanici? Hledám práci. Asi. Pač, všude je plno. Ty vole, šel bych, ale za první jsou tady jenom 4 flixlové, já nevím, jak to probíhá. A doporučuji zajít na úřad práce. Ty vole, to je zase někdo chytrý. A jak poznám, že sem někdo dojede? Odepíše mi někdo, nebo... Kdybych chtěl jen tak nějakou práci, dojedu si na úřad. No, ale já chci být policistou. Tu máš. Ježíš, já to mám se z toho hulí. Já nemám prachy na zbraň. Nebo takhle, já nevím, kolik stojí. Ale... Tam skočilo auto. Jsem to napsal tak dětinsky, tyjo. Tak ty být policaj. To vole, já odsaď odjedu. A někdo sem přijede, tyjo. To není možný. Jobis Job Center, které se dělají dělat co-op, ty vole, bylo bomba. Jo, to by bylo úplně, úplně nejlepší, kdyby za tu práci, kterou vykonávají v té dané frakci, všichni dostávali stejnou rádoby tu odměnu. Jo? To znamená popeláři, kdyby jezdili spolu, dám příklad, autobusáci by dostávali, že, protože by jezdili všichni ty linky, nejenom jeden nebo tak. Ale zase tam je průser to, když třeba... A je to dobře, protože když někdo nemaká v té dané frakci, tak ho budou chtít vyhodit, protože oni na něj vydělávají, že jo. Tohle teď jsem zapomněl, kde je... Kde je tady, viď? Jo. Ne, tohle by bylo bomba prostě. To by bylo taky dobrý. Tady se všude válí motorky. Jo, to je ta po mně ještě. To tady ještě zůstalo? Kurňa, pane Suzuki. Chci dopadit, jak stojí ta gana. Teď dostanu čou, tohle, že tam někdo... Tohle, jak se roluje v tom chatu. Když to bude vyhlášeno pro všechny. Počkej, co vyhlášeno jako nábor? No lidi jo, to je prostě nejlepší, ty NPCčkový mise, protože... Sedmičku. Chci koupit jenom zbraň, nechci zbrojní průkaz. Kolik mám lové? Ty vole, potřebuji někde sehnat teda, ty vole, minimálně dvojčičku. Vole, se, jak mám někoho ukrát, když nic nemám, ty vole. Se... Hej, taxi! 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 Víš, prdel. Se pro PDMS, tak budou dělat skupinu. To by bylo super, protože oni by se aspoň naučili, když dojde k nějaký větší havárii, aby jezdili tam všichni. Tam by bylo dobrý rozdělit takové ty věci, jakože třeba auto otevřít, jenom hasiče si na to zavolat, vyndat člověka, přebrali si ho záchranáři a tak, víš, podobně. Pak by se naučili dělat ty skupinové práce, že prostě nemůžeš udělat nějakou práci, dokud tam nebudeš mít jinýho člověka, který umí dělat něco jiného. Jo, to je to samé třeba jako opravdu ty MSK. No. No? Super. Zadá řidič? No jasně. To by bylo super. To by bylo skvělý. Prostě v té grupě každý, kdo by byl v tom autě při zadání úkolu a analýzy máte krásný. Ty vole, kde jsou všichni? Ty mě nevemou. Policajti tu nejsou. Tak vole, tak já snad budu dělat doktora. Jak to zjistím?
jenom hasič, jo, když omdlíš, jo. Ty vole, já nevím, jestli by to nemělo být po nějakým damage toho auta, ty vole. Protože jako když omdlíš v autě, víš, že by řekl, že tě může klidně. Ale zase to, jo, proč ne, je auto zamčený. Většinu se auta dneska zamykají, že jo, když jedou. Hej! Tady to auto je tady nabouraný furt. Ty vole, kam to vdalí. Záchranáři jednotka, ale to je, když by byli hasiči, tak bych asi neřešil. Mně se spíš líbilo, kdyby to opravdu dělali hasiči. Kde je to? Crow. Tak ten se slušně zdejknul. No nic, pojede se podívat teda na ten pracák hold, když tady mě nikdo nechce. Já to zkusím ještě jednou tweetnout. Mám lékařskou licenci zaměstná mě někdo jako lékaři. Co to napsal dobře chytře na Twitter, co zvědavý, co mi udělají doktory. Ale hele, je to na 64 letech. Lagy tam jsou nějaký. Je, lehký bugy tam jsou, to je vidět taky, kouchají auta nebo převrací, ale myslím si, že to je tím nastavením, jak jsme upravovali. Ambulanci NPCčku, to je taky volané kecej. Kam jsem chtěl jít na pracák? No, ten bude asi stejný, koukám. To je dobře, že není na druhém konci města, ty jo. Vole, chtěl by EMS? Počkej, nepsal mi nikdo. Ty vole, jak mi tady bombardujou. Já vás mám, ty vole. Straky, vole. Čistek. Datsan je tady. Ty vole, těch tu je her nice. A nic, jedem. Vole, mě s tou normální. Ty vole, teď píšete díl, to si... A co je Gringos? Která je Gringos? I policie, když na tebe utočí, to je hustý. Která to je ta Gringos? Vole, to bude normálně... Gringos, hledá. Nem ty Gringosu, no. Když nechtějí fízly, nechtějí lékaře, já jsem se nabízel, já zvládám všechno. Nechcete, odbudu... Šroby a matíce. Ježiš. Jedu. Pozor. Jedu. Ty vole, jestli mi tam někdo, jestli mi někdo předběhne. Tak ho tam vlastnoručně zajedu. Už tam někdo jede, že jo? Jak to hulí to? Jedu. Po obloze jedu. Já taky. Však tu nikdo není. Já jde si ze mě prděl. Ty vole, co to není. Jsem udělný na tu práci a nikdo nikde. Počkej, já bych to mohl dělat ještě jako na rafíči, jakože. Tak se dalí. Co to bylo? Haló, prosím vás, já jsem tady na tu práci, haló. Ale nechte, už toho nej, nedělej to už, prosím tě. On tu animaci nepřestane dělat, nebo co? Aha. Tady. Já hledám mechanika, ale na opravu. Dobrej, padej. Co vás? Počkejte chvíli. Bo tady právě hledá někdo mechaniky do dílny, tak právě, nevím jestli to je tady nebo ne. No, ako asi to bude tu, lebo to je jediný. Jo, ale já jsem tady byl první, pane. V pohodě, v pohodě.
No, ty. Proč se mi nesnažíte předběhnout? Dobré, v klidu, říkám, já že tu počkám. Dobrý, no, to jsem rád. No, já rád bych se tady s vámi opravil. No, dobré. Rajš. Haló? Je tu, je tam někdo? Haló? Čekaj, tam je to poslouchání u dveří někde, ne? No. Je tam... Jo, a jak to vyruším? Aha, jsem kousek dál. Žiž dětku klík. Haló, je tam někdo? Já se slyším. Haló. Je normální bordel. Ano, není. Pane, taky jste četl inzerát, že jo? Ale tady nikdo není. Čekám, čekám na to. Uvidíme, jak to dopadne, já nevím. Taky právě jsem četl inzerát, že tady se máme dostavit a zatím nikdo nikde. A nikdo nikde, není to nějaký ten fake? Ne, to podle mě ne. Já zkusím počkat, třeba mají něco na práci. Nebo je to nějaký ten, prak? Ne, to asi ne. Není to prak? Asi ne. Já bych se nasenal, kdyby to byl prak. A když se nasenu, tak něco rozbíjí. O nic, kdybyjde co, tak mi to, řekněte, že tady byl takový pán. A oni budou vědět, že jsem to já, a aby mě vzali. Oka. No víš, hovno, kdo jsem. OK, já mu to řeknu, to je ovolej. Tyhle ten JR už tady čeká. Ježíš, boucha! Tyhle, tak co mám dělat? Chci bejt. I to. Se někde zabíjej, koukám. A je, Andy, to si docela prosím, doufám, že ne. Baba Yaga, oh la la. Když si tu káru vyměníte. Já potřebuji, ty vole, já jsem ho mohl obrat o to pět, až on taky nemá práci. Ale hele, hele. Je, vyjedete, určitě, vyjedete, pane. To je zosraný. Kam jel? Vole, já myslím, že už jede do prčic do té fabriky, kde jde do toho. Je psí život, hrnec. Teď člověk se snaží najít člověka a... Ty vole, čum do chatu a... Kudy vy, jo? Kudy? Čekám u dílny, to se děláte. Jo, počkej, to pošel na rychlost. Jo, Ravind. Kvůli říkám, že už tam jsou. Nebo to všichni čekají. Ne, tam budu, umlouvám se, vidím. Jedu. A už je tady, jestli. Ježiš. No, to se nemá brzdí, nebo co? Tak kde je ten federál? Co tady čepuje, to bylo, teda, nabízí prací? Tě by radši. Nebo doktor, tyhle. Tak co? Víme něco? Nevíme nic? Zatím ne. Pak teď jako mám čekat. Nice. Pane, prosím vás, neměl byste 500, abych si potřeboval koupit něco k jídlu a k pití. Nemám, sorry. Pak nic, tak já umřu. Vole. Už někdo přijde, nebo budu zlej. I promiňte, pane, já to jste ví, Juink. No. No nic, no. Vy už jste mi asi i toho půjčoval peníze, že jo? Ano. Dobrý, jak nic. Jo, nepůjčil byste mi znova? Ne. Už jste jednou projel, ne?
Budeš tak šéfujte i tomu někdo, nebo? Pak se stavím, zatím se měj. Zatím, zatím. Dobrej. Ale ty děro, ty víš co děro? Něco ti povím. Co je? Budeš si prdel, ty vole. Běž do píči, jo? Běž do prdele. Máte něco, už jsi nějaký ostrý. Ale rovnou ti říkám, děro, ty jsi ten poslední, koho teď chci vidět, jo? Ty jsi ten poslední, kdo mi tu teď já vás vidět nechci. Tady, pozor, No, děde, co potřebujete? Hej, já bych potřeboval založit. Aha, no, tak to asi ne. Tak zbojím. Askle. Hej, já hledám šéfa, kecám. Ahoj, vůbec. Aha, jo, no. Tak běžte co? Tam, běžte tamhle za ní. Běžte za ní, ona vám, ona si vás vyzkouší. Jestli, ona je šéf? Dobré, jestli hledáte práci, tak ona si vás tamhle vyzkouší. Ona je šéf? Tak to je průsem. Dobrý, co potřebujete, pane? Taky scháním tu práci právě s dělím, teda, tak se jdu poptat. Já se tady poprvní. I dobrý den, paní. Dobrý den, paní. Paní Mechaníčková. Dobrý. Paníko. No. I paní Modrá. I... Promiňte, no. Jak se jmenujete, jestli se můžu zeptat, vy jste první šéfová? Co vám do toho? Nejsem. Nejsi? Ale ten pán říkal, že mě tady, že mi ho tady vyškolíte, že mě vyškolíte tady, no. Že... Já teď, počkejte. Chudák děda, ty vole, tak toho všichni odbývají. Je, hele, tady jede auto samo. Au, wait. Hej? Jsi mi to tam byl. Co? Jsi mě přejel. Já se omlouvám. Mám bolevou nohu, kotník asi. Au. Chcete zavolat doktora nebo? No možná finanční hotovost by to spravilo. Jo. To mě mrzí. To mě mrzí. No, to mě taky. Pardon. I paní Mechaničková, i... Já budu otravený, jak to vidím. I paní Šroubková, i... Ano, i, co? I paní Klíčová, i prosím vás, i tady pán říkal, že byste mě mohla zaškolit na i práci tady, i jako tady u vás, ty krásný dílně tady. Jasně, a vy máte nějaké zkušenosti? To bych nerobil. Ano, obrovský. No, dobrý šéfe, dobrý, tak... Víte, kde je motor aspoň? Ano. No dobrý, tak poslouchejte, tady tohle auto teď je celé na vás, abyste ho opravil. Ne, ale to je auto JR. No počkejte šefe, když by to náhodou bylo nějak, jako když by to nějak dosral, tak vám to klidně zaplatím. No dobře. Souhlasíte s tím, nebo? No dobře. Jo. Jo, okej. No tak šefe, tady máte nářadí, tam... Já potřebuji cigáro, lebo na to se pozorně bude moc. Nářadí je tady, tam máte všechny věci do auta, tohle. Jo, a co s tím má pán, nevídej, nahoru? Se podívejte, že jo, tady rozbité skla, rozbité okna. A co s tím dělal, ty vole, jezdil rodeo, ty vole, nebo co? No nevím, no asi, říkal něco s policajtama, no, tady světla, asi vymění všechny, protože všechny jsou vybité. Aha. Kouří se z motoru, takže nevím. Kouří mu? Jasně. No, to nevím, jestli mu někdo kouří. Jak jste to říkal, že? Motor, jasně, píšu si. Světla. Jasně, vidím, tam to má prasklý taký. A okna. A co, vyleští okna, jo? Jo, přední a pravé. Přední a pravé, rozumím. No, tak. No, jasně, no, tak to tamhle... jasně. Jo, tamhle jsou skla, tamhle máte světla, tam, a tak nějak to najdete, to se vyznáte určitě. A tady v cajku pady, to je asi ho. No, jasný, tak můžete pokračovat. Teda, můžete. No jasně, já si to tady jenom, já si udělám plán pracovní. Mhm. Čekaj, jo, já mám dávno. Co bysme mu zapustili? Jasně, takže jo, koukám, no jo, tady to mají, vám to teče, pane, celý. Tady to teče, no co teče, tady to přímo chčije všude, na zem. No jo. Tak, co s tím provedem? No. No tady takhle to utřím. Tak. A...
a teď jsem se naštval. Proč na mě koukáte, pane? Já opravuju. No jasný, no, tak já potřebuji vidět, jak to děláte. Rozumím. Takže, toho jsme měli. Pane, víte, co jsem zjistil? Pánovi tamhle něco tyčí. Dole. No jasný, no, tak koukám tu masku. Tu masku má tak nějakou rozsekanou, vidíte to? Tady, koukejte, tady, tady to má takový jako uvolněný, vidíte to? Hmm. Vy jste do ničeho naboural, že jo? Nebo ne? Hele, ale vy to máte ještě za ruce, pane? Haló? Až ten šéf, který mu to opravujete tamhle, že jo? A, pardon, tak, že tady ten tak na mě blbě kouká furt. Kde je ten JR Hernice? O nic, nevíte, jestli to mám za ruce ještě? A to jak nový? Nalejte si? Hmm. Pojďte si, počkejte, já si vemu tady takovou věcičku. No, nářadí, no, co mu říká. Věcičku, říkáme Versailles u nás, pane. Počkej, já ti dám. Ej, takže kde to máme, Herles? Ej, jsem to někde viděl. Šéfe, neviděl jste kladivo? A někde bylo. Ej, se ho někde. Jsou šroubky, matice, nějaký podložky, hrnajc, to je border tady. No, takže pane. Já když se tak na to koukám a vidím, tady je to prostě první, to je jasný. Jsem napsala Adamkovi dobrou noc, a mu poslal. Takže bych to viděl. Tady, tady to máte nějaký uvolněný, já to tam takhle zatluču. Tak. No ideální, ani barva se neodloupla. Je dobrý. Já myslím, že to je hezký. Takhle to tam, takhle ještě kousek. Tak, tak. Kažte. Tyva, ještě to chce kousek. Tady mi to trošku nějak hapruje. Takhle to tam zatlučuju. Kažte. No dobrý. Vidíte to, pane? Ale ani barva se neodloupne, jo? Asi si vzal gumový na to. Tak. Asi zapadovač nemáte, čak. Ne, já se to nechystám zapálit, ale pane, máte to v záruce ještě, pojďte sem, JR, pojď sem. Já to tam natluču. Vděka, já vám ho vrátím. To nemusíte. Tak. Přestaň dělat animace. No, šéfe. Já myslím, že je to dobrý, ne? Mně se to líbí, co vám, pane? Oh, jasný, jsem to, tady jsem mu to, takhle, on to měl tady jako zvohybalý, jo, tak jsem to vyklepal, to jste viděl, jo, tady jsem mu narovnal, dovolím, i tady jsem se snažil narovnat ten dekl vepředu, jo, ale potřeboval bych, jestli byste mi tam jako odevřel motor, kdybyste tak rozklavej, jestli bych co, jestli bych odevřel motor, pojďte, jo, tady jasný. Mu teče všude, vole, vidíte to na tý zemi, no jasný, nevím, jestli to tady má někde nějaké, vole, tlačit, tak. Tak co? Půjde to? Jo. Super, fuj, no, tak to je smrad, tak už vím, čím to je. No. Pojďte se na to, pane. Pěkný. Jáč, taká informace, pane. Co jste tady si dělal? 34, ani pan Zekam Fagan na svěru Zek, ani žádný tak, takže to opravujte jako auto, prosím. Prosím? No, to kladivo už tam nechcem vidět, toto nie je tank, prosím vás. To vyklepával, no prosím, to je. Já jsem vás tam vyklepával, tam tu džuzmu, co jste tam měl ty, vole, v tom sloupku. Určitě jste srazil srnku nebo dítě. Víc hoků. Klidědo, profesor. Tak ty nesere, nebo ty vole, z něj udělám ty vole tři malý do školky, ještě ošklivější. Aby se mi zrazil vás. Jo. No, tady to utíká a čáká ten volej tady do prčí, jsem si ubázal. Jo, vidíte to? Tady to těsnění chce vymínit, pane. I nemáte někdo gumičku? Vaše těsnění v hlavě by bylo dobré vyměnit. Hele, JR, jestli si to chceš spravit sám, ty vole, řekni. A vypadí ti to flow. I co? Ale nic, pokračujte. No tak jestli tady s tadyma chcete odejít oba dva, tak pokračujte dál, no. Proč se vůbec se umí chovat, ej, pan JR? Dobrý, tak se klidněte. Jo, my jsme policajti, my se vám snažíme pomoct, pane. No jasný, dědo, to je v pohodě. Jo, přesně nějak. Ale tak opravte to, že ať tady nemusí čekat, to zase chápete. Jestli ho narazili policajti, no, tak to nasere člověka. I jak se to... Aha. No jo.
Ježišmarja, tak jo. I... Tak si asi musím vlézt do auta, ne? A jo, ta spojka taky prokluzuje. Jak se to popravuje, vole? Jestli teda mám... F5? Vehicle management, už to vidím. Ale jele. Jo, aha, tak jsem nezaměstnaný, tak co mám opravovat, nevíte někdo? Jak to mám opravit? Hairlace. A jo, tyhle, tady má... Ježišmarja, tady, já mu aspoň vyčistím tady ty sedačky, když už jsem tady. Já vím, no nemělo by, ale on mi furt říká, opravte mu to, tyhle, já jsem z ní úplně napražil. Byč je tady nějaký kolečko. A jo, on byl vyníš, ty. Ježiš, já jsem byl tady, já jsem pánový i to, i čistil kaslík, popelník a sedačky, jsem mu ještě zamet. O, jasný, no, šefe, vy jste, ale... Vy jste mu tam něco dělat, hrabal? Máte dělat na tom autě, ne vevnitř. Proč to mi kapse? I co? Moje kapsy? Ukažte mi kapsy. A ukážete mi i vaše kapsy? Ne. No to je škoda. To jsme si mohli zahrát na takovou jakou... No tak šimry, na to okamžitě zapomeňte. Hledy no, až najdeš. Okamžitě zapomeňte, že byste na mě sahal. Vy jste si začala, co já, bo já po to nebýl, paní. Že jo? No tak to opravte, ale... Aj, no jo, ale já bych strašně rád, co? Ale ono to tam jako nejde nasadit. Co tam nejde nasadit? Nejde jak guvíčka. To nejste moc dobrý teda, co mi vůbec nelíbí teda. No, když jste tak chytrý, tak si to zkuste. To nemám problém. No, tak se předvíte. Jenomže to máte udělat vy. No jo, ale já to, já to je váš úkol, a jestliže teda... Dobře, takže to nedokážete, jo? Nedokážete to. Ale ty vole, jako jo, ale pochopte, ty vole, já mám prostě jako od Gucci, dobře, takže, pasat. Takže, ne, jinak, ticho, teď budu mluvit já. Buď to opravíte, nebo zmizte. Takže to nedokážete. Jako, buď to opravíte. Bez keců, nebo zmizte. A nebereme vás. A vy jste nějaká přísná, taková jste vždycky? No, ano, taková jsem vždycky. I doma? Ne. To, je, by bylo... to jsem ještě horší. Jo, to se mi líbí. A já to teda spravím. A plácnete mi, a štípněte mi do zadku při tom, nebo? Nechte se ty keci, opravdu to auto. Kdyby se to líbilo. Nebo zmizte. A jo, herna ženská, vy jste taková úzkoprsa. No, víš, vy jste taková širokoprsa. Tak je to vám nacvaknu, ne? A je to. Ach jo. A? Jo, tak to by bylo. Čekaj, ještě tady kouknu. Tady tomu šulinový. Hele, pane, můžu se zeptat, když jste naposled dolejval tomu i kapalínu? Jo. Kde je ten J.R. Hernice? A ono to seruje, jezdí s prázdnou. Tak. Já to zavřu. To cvakání si nevšímejte. No to teda nejprve, že byste to moc upravil. I co? Ještě ty světla mu vyměňte. Moment, jedno po druhým, jo? Nejse chobotnice ani závodní. Kde máte rozbitý, který je, počkej, dej. I zavolením, pane. I furt keců, to je hrozný. A jo, Bobcat, to jsem si ho vyset, že to je od té firmy. Dělali hrozný vehikly, to se celý rozpadalo vždycky. A s dovolením. Tak co to je tady? Každý? Já, no jo. Já to věděl, nějaký žárovka. Protože to se asi lze přes motor, co? Rveš se, v prdelí. Nábor do... To si děláte kluze. A víte co? A já vám na to seru. A jedu, že jo. Počkej, já chci být doktor, řekni mě. Učíte mě to. Já jsem chtěl být mechanik, my to chtěli. Tak, a jdu pryč. Hej! To se nemyslím, jestli chcete vzít tohle auto. No,
To si fakt nemyslím. Myslíte, že nej? No, já vím, že ne. Jak to, že nej? No nic. Jak jsi to řekl, no. Tak já vám ho prodám za 10. Ne? Tak nic, tak já si půjčím druhý. Tak to si taky nemyslím. Já si to půjčím, já to zase vrátím, jo? To si taky nemyslím, že si budu půjčovat. Vypadni od toho auta, dětku. Ježišmarja, já jsem si jenom sednul. Já jsem si sednul. A jo, vy jste se taky nepokakali. Ej, paní, nemohli byste mi tam to? Asi ne, co? No, ne, jděte si pěšky, s Bohem. To tak, s Bohem. Ty vole. Co to je, jak se to jmenuje? Just RP. Ty vole, já se z nich pysu, ty jsou hrozně upřímný. Já si dají čornou tu dodávku, já potřebuji do toho špitálu, já chci být doktor, ale... celou dobu na to čekám, jdu tam budu dělat nábor. Vole, i ta krev, ne? A to vystříkl z ruky, cože? Nevíraná, nekoukejte se. Dědek čornou dodávku. To je hrozný park. Já jsem chtěl, čau Denny. Já jsem chtěl totiž... nějakou práci, a když už jsem teda mohl být mechanik, teďko, já jsem chtěl teda být EMSko, protože tady žádný EMSka, už je tady jeden jiný a ten asi bude nabírat. Tak, jak zrovna teď napíše někdo tu, jestli náhodou nechcete být doktoři, jako nábor. Ty vole, tak teď tam ujížím jak blbej. Ty vole, měl bych tam nejel ještě na rozsítkách, ty vole. Je pruser, a pruserý. Počkej, stůj. Já na červenou. Si jo. Se stává. Tak jež. Je to tady? Doufám. Ty vole, doufám, že to je tady. Prosím. Už běžím. Jsem tady, halo. Halo, je tady někdo? Halo? Hello? Halo, píkej. Halo? Pane? Hej. Ty vole. To je dědejk, rozumíš? To je prostě takový dědejk. Já nevím. Denny, budu na White Mistrovství. Nejdřív mi asi řekněte, jaké máte zkušenosti s děláním záchranáře. Co tady? Jsem tady dobře, hej, prosím vás, hej, na ten nábor. Dobrý den, ano, dobrý. Určitě, pane. No to jsem rád, vám si sednou, nebo postavit do fronty, nebo... To záleží na vás, ale asi když chcete dělat záchranáře, tak musíte stát vydržet, takže byste asi... Víte co, pane, já jsem mrtvej na spodek už 10 let, takže mě to moc nepostojí. Tak to jsem to na mě nemyslel, jo. Myslím, jo, nebudeme se k tomu radši vracet. Okay. Tak poprosím tady pána, aby mi teda řekl své zkušenosti. Já jsem robil záchranára v jinom městě, ale už jsem se dělal stěhovat. Aha. Je všechno? No, to je všechno. Pokračujte, nechce se tady pánem rušit. I co? Zrušit? Nepotřebuji, už jsem říkal, že jsem 10 let mrtvej. Ej, jako doli. Jo, dobrá, a pane, jaké máte zkušenosti s děláním záchranáře? Tak pane doktory, pane primáři, nebo šefy, poslouchejte, i taky poslouchej, červený. Ale, tak já jsem byl lapiduch, my jsme útočili ty krav Izraeli a dělal jsem doktora ve vojenské nemocnici. Dělal jsem ředitele nemocnici v Uruguayi v jedné vesnici. A mám zkušenosti s chirurgií, s chiropraktiky, s neurochirurgie, mám certifikát a i taky umím zavazat si tkaničky. No to je důležité, zavazat si tkaničky, abyste náhle nezakopl. No tak abyste jako se dobrá, tak tady vidím, že jste nabit zkušenostmi, tak každopádně se teprve ukáže časem, jestli vás teda vezmeme, určitě. Jestli opravdu takové jasně. Zkušenosti máte. Jo, ještě taky tak mám pánu... to závodní licenci, jo, proto dobře jezdím se sanitkou. No tak ale doufám, že s tou sanitkou nebudete závodit. Ne, ježiš, pojďte to ne. Za mnou, pánové. Možná. Ne, ne možná vůbec. Kdo to řekl? To jsem nebyl já, to je zelený za mnou. Jo.
Tak tady se nachází lůžkové oddělení. Jo, tak jsou další lůžka. Zkusíme? No tak jako Prašte? Můžete si zkusit postele. Vy vole, zbuďte mě tak chlapci ve tří. More, však to bylo nové prazlačana. A já jsem čistotnej. Já jsem čistotnej. Vole, ty mluvíš jak u nás na vesnici fungují. I... Jusnej? Jusnej, máme problém. A já se nezvednu. Chlapci, mě asi chytlí záda. No, pan doktor, tak můžeme asi pokračovat, jak jsem povedal. Ty jsi tu doktor. No, jako můžeme pokračovat, ale pan... Zřejmě. Ach jo. On už zaspal, on už je starý. Já se vpojí. Už byli svetlí, protože tunela. Já bych se zvednul, ale nějak mi chytlí záda. Chcete pomoc? Ne, v pohodě, dělám fóry, chlapci. No, tak, pokračujem. Už jste úplný štipálek, jak to koukám. Page down, ty vole. Tak tady máme další lůžka, vlastně místnost na nějaký podrobnější vyšetření. Hej, tady doktore, vzadu je lékárna, kde si budete moct nabrat věci potřebné k vykonávání služby. I probíte, pane doktore, poslušně hlásím, že přišel další pán, který je nevoholený, i teda vyholený. Dobrý den. Akorát by se pán nepřevlíc, asi ne? Pane, akorát nevím, kde jste teda sehnal takové tričko, ale... I tohle jsme měli kdysi u nás na táboře, hrali jsme na něm šachy. Já rád hraju šachy. A dámu. I dámu. A dala? Nebo ne? Hraješ tady lidí, kdo by to byl řek? $420 za ošetření, really? I promiňte. No, tak já nevím. Dobrý den, pánové. Dobrý. Rád bych požádal o nějakou práci. Třeba záchranáře. Kde máte ruce, pane? To nemůžete. Bez ruk se nám asi těžko bude pracovat. Já nevím. Já mám dlouhé rukávy, pán. Promiňte, vy nezaměstnáváte invalidní důchodce? Ty pán je tady zřejmě z války asi... Vy jste invalida? Pánové, to je v pohodě, nechte to bejt. Já mám dlouhé rukávy, já mám špatného krejčího. Jo? Ano, to jsou dlouhé rukávy. Já mám špatný zuby, já taky to tu neřvu. Jo. Jak řvu? Já nevím, řvete, že máte špatný krejčího, ale já nevím, jak chcete vzít někci do ruky. To je v pohodě, pánové, to je v pohodě. Co je to? Tak pánové, přesuneme se teda asi dále. Ano. Takže máme tady dostatek zájemců. Stojte chvilku, ať můžu vidět na všechny. Takhle. Já jsem tady, šéfe, já jsem tady. Hej, uhněte, já jsem tady, já mám ruce. Dobré, já vás vidím, pane. Dejte mi chviličku, já si jenom skočím do kanceláře, vyřídit ten telefon. Nejhodná to udělat nějakou blbost, pane doktore, že ne? A jakou blbost, pane, jak mám udělat? Já nevím, že odcházíte někam, abyste si něco neudělal, nebo vás má starost. Vypadáte potom si, jako, zabudne, potíte se, víte co, vidím studený pot. No to vidíte, pane blbě, a nešahejte mi na hlavu, prosím. Jo, pardon, tak to jsem na vás plif, já vám to utřu, to se oblouvám. Ježiši. Pane. Já nejsem, papi, nestrkejte furt do mě. Je hrozný. No, co tady máme dělat, herlej? Počkáme. Ty si vyhrán tě rukávy. Tě rukávy si vyhrán. Sednou. Já nevím, já se tady posedím. A si tady. Můžeme si zahrát ten šach. Šach? No, zahrajte si šachy klidně, pane, pánové. Zláně nás, prosím. Podle mě nás nenabere všechny. Suka. Da. A jde chodí bez rukou, ten by dostal kick, ne? Tady ten v tom no-skinu by dostal taky hned kick. Já jsem vždycky ten no-blue. Pardon, pane, pardon. Hej. Chlapci, hlavně klík. I práce je tu dost. Ale to nemůže tebe taky to agresivně. Já nevím, já ho neznám. Ahoj, krmelec. Já nejsem agresivní. Nebuď starý. Lenáby. No on je agresivní. No ale říkám, ale to je všude, jako no skin, jakmile má, tenhle má no skin. Ten dokáže běhnout prostě... rukávy. Já nevím, co má s těma rukávama. Kdyby řekl, že po ní přišel ve válce, tak nechápu,
tu zbraň. Helej, chlapi, udělej mi radost. Vytáhni tu bouchačku, co máš u pasu. Pojď, vem jí do ruky, pojď. A přeloží k hlavě, sem takhle. Tam páči mu, ty máš pistol, keď nemáš ruky. Tady tu pistol takhle přelož k hlavě a máš ní ten, ej, tu spoušť. pánové, ještě momentík, hned jsem tu. Jsem připravený, pane doktory. Oni mi volají z druhé nemocnice, že to mají nějaké problémy, já se moc mluvám. Já tam klidně zajdu, pane, já tam zajdu, já to tam vyřeším. Já jsem dělal kdysi, mám zaťukat, i ťukyťuk. Haló, já ho slyším. Je tam? Oli? Helej, to je zvuku těsný nebo co? Ach jo. Tak dělej, že jsem mohl dávno tyhle medikovat. Tady takových lidí, tyjo, 37 lidí. A sešlo se nás pět v jednom špitále. Dobrý počítač. Počkej. To je nějaký Apple. Já bych, pane, udělal nějaký striptease. Tak můžete. Počkejte, on něco říká, ticho, blbouní. Páni, pojďte von. Ty čo tu robíš, také to dáne? Děkuji. Ach jo, ty vole, co to tam je za volo, ty vole, zase. Kopni ho do análu. Co je, pane? Sadněte si. Ne. Pánové, já potřebuju pomoc. Ach jo. Neřvi tady. Už to mám vyřízeno, pánové. Takže... Já jsem si s dovolením tady půjčil. Takže, pánové, já vás teďko naberu do služby. Wow. A uděláme nějakou zkoušku, jo? Pane, slezte z toho vozíku, dobrý, prosím den. Vás. Já bych hrozně rád. Svalomix. Ale já mám problém s tím. Pardon. Potřebuji pomoc. Jsem tady, pane. Připraven. Dobrá. Vždy připraven, pane. Já všechny naberu. Kolik doufám, že nikdo nemá jinou práci. Já. Tak a co máte za zaměstnání? Mechanik. Já jsem vinář. Tak ven, kdo má práci. Yes. Super. No, ne ven, pane, počkejte. Jestli chcete vážně dělat záchranáře, tak není problém, jenom s tím, že když vás teď naberu, tak už mechanik nebudete, že ano? Tak asi nic. Musel byste si pak domluvit, že vás naberu zpátky. A je. Hej. Co dělá tady ten retard bez ruk? Ne, má ruky, já hrám na gitáre. Tak na budouce. Pane, na budouce. Můžete tady přestat hrát na tu kytaru? Je mi zajímavé, kde jsi vzal tu kytaru tak najednou, to jsi si vytáhl z kalhot. Asi jo. Mám chtěl jenom ukázat, pánové, že mám doopravdy ruce. No, to můžeš mít tady ono, MP3 kovovačku. Tohle je na kick, no. Minimální na kick. Šéfe, tak já prídem na budúce. Ja s fedanou, pane Rus. Zbojím. Da svidania. Zbojím, říkám. No sklenou. Da svidania. Zbojím. A vy ostatní teda stále máte zájem, ano? Hej, já mám zájem, ano. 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 Tak dobrá, tak já vás naberu, momentík. Tak, i pane doktore, promiňte, že vám do toho kicám, jo? Ale toho bez těch rukou bych nebral. A toho plešatýho taky ne, podle mě to má v sobě nějaký ty zakázaný látky. Jaký pomluvy tady? Co? Ne, já pane doktore, vy jsem si prodělal těžkou rakovinu, proto jsem plešatý. Nemusíte se hned smát tady lidem. Já se vám nesmíju. A s tou mám jenom prděl. Dobře. Ej, že jo, pane doktore, co vy na to, jako svazák, co? Přeci rozvě kolegovi. Asi. Já poznám, že jsem doktoručky, já se najím ty vole zatím, než mi to tady vyřeší, ty. Proč tady furt někdo hrát ten bubel? Já to taky slyším, ale nikdo nevidím, že by na tom hrál. Dobrou chuť, pane.
to se si dát dlám, chlapci. 800 plus, jo, 800 plus. Krásně. Tak dobrá, teď už byste měli být všichni na bráni. Já taky? Každý? Ano, pane. Ano, děkujem. A můžu jít do služby, pane? Děkuji, tak, už jste ve službě teďkon. Vemte si tady, oblečení. Tady? Tady v tom, tady v té červené skřínce. Aha. Šatníčka, výborně. O, dobře mi, hezky, vám to sluší, chlapci. Uhni, ty vole, nečumí na pindíka, hrnec. Obrčíc. Tak, pojďte za mnou. Haligro, ty jo, Haligro. Ty krásu, to je dobrý mít. No jo, prostě tam není vidět. Já? Už je bro. Aha, moment, ještě jsem tady já. Děkuji, Jiří. Pro změnu oblečení. Na zoo, aby si mi předal triko, kde? To má asi pan normálně tu zbraň. Tak pan by se měl určitě asi překákat i... Pane, máte dobrý afro. Děkuju, pane, teď trvala, nechal jsem si dělat včera, on jedný hezký paní. Tak pojďte, já vám ukážu, hele, přišla nějaká SMSka. Komu? Tak pojďte. Já to mi píše stará, buďte v klidu. O, to nechci, tohle, co mám dělat? Ano? Postupně, 3 sanitky a vezmeme 2 lektorský auta. Což tady pán pojede se mnou v autě. Rozumím, já rád, pane. Tak vemte si každý jednu velkou sanitku. Ano, pane, provedu, pane. Do tady, chlapi. Už, pardon. Tak jedem, ale jedem, ať to odsejtá, šup. Ježiš, on to odřel, to je blbec. Dovazil. Který problém jsem zaparkoval tu dodávku? Že jo, pane doktory? A my? Já mám s vámi? Doktory? Aha. Čpačím. Jsem tady, pane. Šéfe, můžem. Já jsem připravený. Hrnož, stojím, tohle to bliká. Kurňa, to je světla. Jo, to bliká hodně, no. A kam jdem? A to je dobře, to je krásný. No, jedem na výjezd, pane. A počkej, máme ty radar? Neviděj? Radar? Ne, to je kamera, tady na čelní. Kamera, ah, kamera. Sorry, to je pěkný, her, nice. To jste sám? Jo, to jsme dostali velkou slevu od firmy Dodge, tak jo. Měli jste tu harem a dali vám to darem, jo? Rozumím. No, oni to, víte, oni rádi sponzorují státní složky. Aha, vložky? Proč? Složky, pane. Jo, tak ne. Byste si asi pročistit uši. Já myslím, že vám kupovali nějaký vložky, nebo co? Ne, to pro mě určitě Harnes, ne. A myslíte, že bych mohl jezdit tímhle vozej? Ty krásný harnec. Tak pokud byste dělal doktora, tak ano. A já nejsem doktor, co jsem? No, teďkon byste měl být... Nevím, opravdu nevím, jak se jmenuje tato pozice, to ví pan ředitel. Jo, vy nevíte, rozumím. Tak to já budu asi nějaký lapiduch, ne? Protože teď, ne, jsem, jednoho ne, ducha, no, teď jsem jednoho ducha zrovna pustil, takže se omlouvám. A vy jste ho zrovna lapil, co? No jo. Počkáme na ten zbytek asi. A kdy jsou? No, jeli za náma, tak nevím, kde se ztratili. Já bych je propustil. No bacha, už jeden, pozor, to je cvo. Ani nehouká, nemá majaky, pane. Co to je tohle, ale, že jo? Nakázecky, oni bourali, to jsou vůdci. Pane, on to má rozbitý. Boba. To jsou magoři. Přesně, to, teď jste mi to vzal zuby. Takový asi u záchranářů nechceme. Je hrozný. Žádná disciplína, nic. Jsou to hovada. Takhle se zbavíme konkurence. Ježišmarja, co dělá? Oni jsou ožraný, pozor! A co se tady stalo? Aha, už to vidím. Krásu, to je pěkný. Tak už je rychlej. Co se stalo? Tak tady je očividně... Co se stalo? Jedna ještě přišla nějaká další SMSka, tak jedna velká sanitka, jeďte na tu další SMSku a... ještě tam byla jedna SMSka, přišly 3 SMSky. Tak si to rozeberte, chlapi. Tak pane doktore, já si myslím, že pan...
pán je divný. Já ho pohladím. A... Co si? Každej? Já myslím, že pán je jenom ve zvědomí. Já bych ho profackoval, ale bojím se, aby mi to nevrátil. A už jste zjistil jeho stav? No, těhotnej není. Je v pohodě. Ale... Koukám. Koukám, dívám se. Pán je jenom mráčený, pane. Doktore. Jo, mráčený, jo. Omráčený. Asi no, se tak... bouchnul do palice. No tak mu nějak pomozte, ne? Asi by měl dojet na nějaké vyšetření, ne? Asi tak vy jste měl... říkal, že máte velké zkušenosti, tak no očekávám profesionální přístup. To jste neřekl, že mě takhle vrhnete, tady koukejte se tomto krásný. Co, že bychom se projeli? Než to... A... Jalíte se, víte co, aby neměli něco z páteří, že jo? Nebo... No to určitě no. Takže já bych asi být váma, tak bych přinesl nosítka ze sanitky a naložili bychom ho a převezli... Počkejte, bychom... jak být váma, to musíte udělat vy, pane. Já? Já jsem to nikdy nedělal. Vy jste to nikdy nedělal, jste říkal, že máte plno zkušeností. To jo, tak já ho tady zachráním, to je jasný, ale nemám zkušenosti s vydáváním těch sajtny, teda no, toho lehátka ze sanitky a vožením se jim a... No tak pojďte, aspoň si to vyzkoušíte, budete dobře, to potřebovat. Já se jdu podívat. Už běžím, pane doktore, běžím. A kde... No, tady si otevřete to. Otvírám. Zatím dveře. Čtyři? Co bych chtěl? Čtyři? No, vyndejte na nosítka. Já vím. Moment. No tak, prosím. Počkej. Mí, bere, nosítka. Tak to bude. Kde to jsme? Uhněte, člověče. Potřebujete pomoct, tady pan kolega vám určitě pomůže. Jste mi radši s tím pomohl, když jste jim hotovali. Já to mám, já to mám. Kamínky, hrdlej, zblbě se potom jistí. Mám. Všel bych radši, kdyby ty jo, nosítka měl v ruce a... Tak, já tady postavím. Hele, pojďte si. Hej, Ferdo, ty jsi kolega nebo co byste za čtyři? Jsem váš kolega. No tak fungujte, hrdlej, ne, dejte mu ten páteřák, teda ten traumaťák pod sebe, čup. Ne, nečup pod sebe. No ale pánové, to musí být rychlost. No šup. Tady jde o životy. Dává... Trauma... Ťák. Tak co, dáme ho na nosítka, nebo? Pána... Hrlej, vydrž, musíme mu dát ty traumaťák. Tak teď ho můžeme přenést na nosítka, jo? Připrav si. Na tři, ano. Vydá pána... Když s tím pánem se něco děje, co se s ním děje? Nosítka... Podle mého dostal kulku do... Jelej, zvedni ho, nevím, ale prosím tě, trošku kůčka, pojď. Jelej, ty vole, hni se, ale zbytku, pohyb. Tak, pomalučku. Tady nejde nosit, jo. Ochcípnu. Revive, no. Super. Tak co no, ještě toho moc nezvedli, pánové. Dělej, zvedni ho. Nebo mám já? A kde? Dobrá, už se ho zvedli. Tak. A jdem, do sedky. Opatrně, připoutal z ho blbečku. No, tak já to udělám. Ježiš, já napíšu to mý. Tak ale pánové, to musí být rychlost, to když no, pán může. Ty vole, tak poprvé mu nadávám, ne asi, na tom vozíku, aby nám nespadl. Jdi. Pojde, tak jdeme, pojď, vezem, ale jdi už hned, a pozor na ty šutry. Jdem, pojďte, nebojte se, nic, pane, nebojte se, jo, budete možná v pohodě. Nevím. Jak možná v pohodě, vy můžete říct, že bude určitě v pohodě. Když nebudu lhát, ne, když nevím. Uhni. Tak, zavírám. Víte, pane kolego, s vaším kolegou a dávajte pozor, dědo, opatrně. Pana... Já pojedu hned za váma. Auta. Stačí. Tak, můžeš jet, nebo mám je s ním? Ty máš jet se mnou. A proč, Herda, jsi se chtěl s ním?
A já mám radši řídit. Víte co, kolego, můžete. A vypadí. Ale fofluj, jeden pane doktore, jo? Jedem rychle. Podvezem ho, a mě si nikam nechci. Ej, já fórí. Už to nehoupá. Poutat a do špitálu. Okej. Kolego, kde se tady k tomu vozidle zapínají houkačky? Normálně. To vidíš, ne? Nevidím. Já to enkem vypnu. No tady, zmáčkej světla a houkačky, ale sirény teda, no, a jdeš. A jdeš a dáváš opatrně, jo? To dneska náročný den. No, mě se nezdál teda. Jiný. Víte ukázkou jízdu? A jiný. Zachráníme ho. On už to zachránil, vlastně. Docela to jede, ta sedítka. Ale je určitě asi stv. Hej. Jejda. Odpoutat to důle, nevím. Tak rychlej, na trauma jedna, dělej. Už ho vydal? No nevím dal. Šefe? No. A dneska už budu muset končit, ale zítra budu aktivní celý den, takže. No a pomohl jste tomu pánovi, co tam ležel, nebo kdo tam ležel? I pán musí tady vejít, tady vydáme pána, pojď. Ne, protože tam nebyl, já jsem mu tam neviděl, takže. Cože? Aha. To je zabix. Nebo prostě utek, jo, rozumím. Tak co je? Ježíš. No dobrá, tak Tak, jdeme rychle na trauma jedna, jo? Jeden, pojď! Vente vozí, zepředu ty blbče. Tak kde vy? No, jdi první ty voli. Tlačíš vozejky, táháš vozejky a tlačím. Ty vole, tady furt hraje ta kytara, ještě řeknu. Na trauma jedna, jo? Hej! Ty vole, kde to je, ty tamhle? Jo. No tak utíkej, šum! Pána švihnem na stůl a hned ho opíchnem. I to, uděláme mu tracheotomí i něčím. Kam nás vezeš, ty vole? Znáš to tady vůbec? Hej, škutej. Ani ne. Dobře vidím. No dí, ty vole, najdi to, padej. Šup, na trauma jedna. Vole, tady jsme na pitevně, ty hovado. Hej, i pán začne asi chcou být za chvilku mindrák, jo, pane, nebojte se nic, je jenom taková chudba, jo, nebojte se, to je v pohodě. My vás ošetříme, asi. Víte co, nechcete ho tahat vy? Ježíš, pane doktore, hledáme trauma jedna, tady kolega nás ved přes pítěvnu a všude možně, já už jsem z toho jeli. Tady máte sál na vyšetření. I ta pitevna? No dobře, no. To není pitevna, pane. Pardon, já dělám vzadu. Pitevna je tam vzadu. Rychlej. Hoďte ho na stůl, kolego. Kde je kolega? No, tak já ho tam hodím sám. Tak pane, teď vás, až napočítám do 23, tak skočíte, tak si vás dám na stůl, jo? Proč mi nepomáháte, pánovi? Pane, proč nepomáháte svému kolegovi? Kurva, chcete pomoct? Chcete pomoct, pane? Pane, já tam koukám a učím se. No, ale takhle to nejde, to by musí být připravený na každou situaci. Pane, já jsem v městě nový a zatím se pouze zaučuji. Je,
Dobrá, dva... tak on si vás znovu proskouší zítra asi pan ředitel, ano. Zatím jste neprošel. Ej. Moment, já přistrčím světlo panu doktorovi tady, jakhle dá, abyste na něj viděli. Tak, pane doktore, jsem připravený. Mám zavěs kanýlu i kapačku. I pan doktor se na nás vysral, výborně, tak samý. Ano, ano. Co za mnou. Tak, takže já se vám na to podívám, ježišmarja. Ale... Chlapi, co děláte? Běhte sem to světlo. Hej, Plešouny, dej sem to světlo. Jsi blbej nebo otvrdlej? No, asi obojí. Asi obojí. Dejte sem to světlo, prosím vás. Až na to vidím něco. Je hrozný. Co má pán s tou palicí? Nevíte někdo? No, já myslím, že mám řehnostku třeba. Já myslím, že byl postřelen. Mohl byste mě zaučit? Ale tady to je nějaký divný. Já to nechám na panu řediteli, já opravdu nemám čas, já musím ještě do jiné nemocnice. Že on vás prozkouší zítra, je mi líto. Bo vás zaučí, on je v tom velice zkušený. Samozřejmě, já proběhl totálně. A má zkušenosti s nováčky, já takové zkušenosti s nováčky bohužel nemám. Máme blbě, tak pane? Tak mi podává kapačku. Tak se podívejte na pána třeba to... Kanilu asi s tvrdým, kde je sledy, když ho potřebuji? Třeba ještě změníte můj názor. Jasné, pane, jasné. Stabilizuje... Pane, mám něco? Jste bezvědomí? Co ptáš? To se ptáš, Hermajs? No, asi ti neodpoví, ale když je bezvědomí. Chlapci, dobře ví, dedukci. Víte, pane, je v pořádku. Aspoň tady hraje příjemná hudba. No to jo. No nic v pořádku asi není, no. Pacienta. Tak se zeptáme, když nevíme, že jo? Nic, stavte se zítra na další pohovor. Jasné, šefe. Hele, ty vy nejste převlečený. Hej. Ty bambulo v černý. Hej, mluvím s tebou. Ano. No, ty, nejsi převlečený, tak si dej odchod, když se převlíknout, jo? Takhle tady běhat nebudeš. Pokud to není bůk. Pane, tady, pojďte tam, pán skolaboval, tak pojďte zjistit, co mu je. No, to se to by tady mohli nechat, blbouní. Čnosti, jak říkal. Moment, hele. Pane, je vám něco? Já slyším, co dělat. Tohle se musím zkrátit, já slyším všechno, co se děje vedle. Uhý! Ty jde jenom botáš, Herlejs. Pan doktor, mohl byste mi vyléčit? Já koukám, hele, oni mu... se tak nějak hrnul ty rukávy. Já zjistil, že tam nic nemám, pane. Herlejs, co tam má v tom zadku? Ty vole, v tom rozkroku, vidíte to taký? Horlejs, co tam je věcí? Pane. Je smrad. No, halo. Jste v pořádku? Že? To je... Ty vole, já už to mám dost. Hej, mohli byste tady přestat řvát, tady se nedá operovat. To je přes ty zdi, no, to je prostě špatný. I tak, kolego, co je pánovi teda, už to víme? Znamená obě kolena, náražená lebka. Hej! Kolego, mluvím na tebe. Hej, blbečku v černý brýlí, slyšíš? No nic, tak já mu ty kolena zhydělám sám. Zavaž mu aspoň tu palicí. Hej! Slyšíš mě? Ano, doprčíc, kolego. Funguj, jdi mu zavázat tu hlavu, já mu zatím tady zafixuju ty kolena. Čuji. Pane, prosím vás, co máme? Co psal, zlomená kolena? Může být zlomený kolena? To je na operaci, ty vole. Haló, pane. Dává nohy. Pánovi. Jste v pořádku? Kompletně. Jo. Můžete si zkouřit? Asi moc v pořádku pán není. Tam. To slyšíte na jeho mluvě.
Pane, co vás bolí? Vezosem. Jste v nemocnici, pane. Halo, pane, jste tu? Aha. A co tady dělám? Pane, můžete prosím vám pustit nemocnici, stavte se zítra, děkuji. Teďkon tady provádíme určité činnosti. Ano, ano. A co třeba to zašít, blbečku? Tržnou ránu, co? Nebo co čekáš, že pánovi se to samo slepí, vole, nebo? Sorry, já. Tak šup, příjemej. Pane, udělal se vám asi špatně. Asi jo. Potřebujete nějaké léky? Šíš. Nebo chcete to řešit? Bolí mě hlava, no, jo. Bolí vás hlava? Tak no. Pojďte se mnou. Tam se sedou přes tu zeď. Dobře. Kolego, jak budem postupovat teď? I co? Jak budem postupovat? My? No. Jak chceš postupovat? Dali jsme jí kolena do sádry, pač jsou zlomený, pane doktore, nepotřebuje to po revizi, nepotřebuje operací kolenou, dali jsme to kompletně do sádry, je tady měl rozbitou šišku, tak tady frajer mu to zašil, teda mu to nejdřív zavázal, pak mu to zašil, ale pač jsem mu řekl, že je to našití, pač tam byla ta rána, i otevřená, že jo, i na tři prsty, teda na 3 cm, takže jsme to zašili, vyčistili. Dal jsi tam dezinfekcí? Jo. No, kulový, víš, když je tady na stole. No, je super, no, tak to zavázal a já myslím, že pacient by si měl tak týden položit ve špitále. Minimální, pane. Jo, dobrá. Pane doktore, co kdybychom mu ještě pro jistotu udělali rentgen? Rentgen není důležitý, pač rentgen už jsme mu dělali, když jsme jeli okolo té elektrárny. Zasvítila žárovka, pane doktore, proto jsem si všiml, že má obě dvě kolena zlomený. No, zasvítilo, takže jsem viděl, že tady to bylo křuplý, jako v tom krčku a tady v tom druhém taky. Takže tím pádem jsem v nemocnici ušetřil vela penězí za to, za přístroj, to je jasný. A víte co, já to všechno poznám. Dokonce jsem si všiml, že ani ta lebka není křupla, jo? Že jenom trhla, no. Takže jasně, tak. Jasně, chápu. Takže pán už je v pořádku, ano? No, nebo? Pán jsem stabilizoval, dostal kapačku, dostal teda dvě kapačky, jo? Myslím si, že mají kapavku, ale to si myslím jistý. A já myslím, že bychom měl tak položit 14 dní v špitáli. Možná jsem říkal týden, tak bych to vzal někde mezi, třeba 10 dní. Dobrá. Tak mu napište nějaké léky na protivlasti. Já bych už ani nedával, protože ať si to vytrpí, že jo? Ne, pane doktore, to musíte opravdu mu dát nějaké léky. No dobře, tak mu něco dáme, i co třeba paralén, nebo? Mladý, no co bys mu dal? Asi něco silnějšího, ne? Nevím, ty vole, ten furt říká, nevím, ty vole, šiš, ty vole, zavazuješ tady roztrhanýho člověka, ty vole, dezinfekci nepoužiješ, ty vole, ruce si neuměl po záchodě, to je hrozný. No tak já bych mu nasadil asi ten, dali bych tomu Nimesil, asi třikrát denně. No tak mu to napište. Máš mu to napsat? Ano, vy mu to napište. Jo, vy mu to napište, jako já? No vy, já jsem za váma. Já to napíšu. A ještě byste pána mohli probudit, protože očividně je pořád uveden do spánku. Ty vole. Prac? Spíš bez vědomí. Tak tady máte léky proti bolesti. 10 balení Nimesilu. A každý den večer si vemte jeden. 20 balení Nimesilu. A to chcete, aby to vyrábil nějaké drogy nebo co? No ne, aby to udělal tak na 14 dní. Herlajc. Nechte mě, ty vole, kecíte mi do toho, když už to mám psát já. Co? Dneska máme 5.8. 2000. Kolik let je dneska? Hej, kolik? 8. pane. 8. dobře. Píšu 9. Tak. Já to teď musím ale napsat. Mí píše recept na léky proti bolesti. Tak.
To bychom měli. Jo, akorát pane doktory, nejsem si jistý, jak pána probere z toho bezvědomí, no. Jestli bych si tady neměl položit, než se jako probere. Nebo máte nějaký jiný nápad? Já bych zvál kladivo. No vy byste ho měl probrat, asi ne. Vy, měl byste ho probrat. No vy byste ho měl probrat. No vy byste ho měl, jo já, aha. No vy, ano, přesně tak. Na co čumíš, plešounej? Jdi si hrát. Pane, věnujte se teď tady pacientovi. Já vím. Tak mu dáme asi facku, ne? Třeba to zabere. No to bych asi nedělal, probuďte ho standardním způsobem. Jo, mohl byste mě poučit. Ne, a vy jste zkušený, tak dělejte, jak umíte. Ředitel nemocnice, tyhle chytrý až na půdu a ví hovno. Já nejsem ředitel nemocnice, já jsem přednosta všech nemocnic v tomto městě. No, je to vidět, že jste jenom přednosta. Kdybyste to věděl, tak už jste jí starosta. No. Tak já nevím, tak zkusíme... Takovou funkci já nestojím. Já ho vydám asi a zkusíme to vodou, nebo... No, zkusíme to vodou, dej. Je to studený asi. Tak. Teď cítíš, chlapci. Dneska jsem se... Tak. ...přiučil... Tak, vstávej, chlapci. ...hodně dobrých věcí. Dělej, vstávej. Prover si. Nějak trošku vodičky. Tak co je? A dělej. Prášky si dostal v kapačce, už by si měl být v pohodě. Počkej, budu ještě facáka. Kdo tam je vevnitř? Kde to je, tyhle? Postoje? Pane doktore. Ano. Kdo tam je vevnitř? Pacient, tak to je dobré. Aha. Tyhle to tady není, tyhle to nikdy nenajdu. Jo, tady. Já mu jí takovou seknu. Čau. Co je? To děláš, vole? Jsi blbý? Hej? Já jsem jenom chtěl jakoby trošku s pánem zatříst, aby jakoby se zbudil. Tak mu pomůžu, zbuďte ho pořádně, ne? Propleskej toho trošku. Už se mu jí vypálím. A to nesmíte vypálit, musíte ho jemně propleskat. No tak mu jí pleskněte, nebo... Já mu jí takovou seknu. A on nic? No, dejte mu. Pač já ho nevidím. Chlapi, vy vidíte pro ty brýle a fofry. Nebo se nesam. Práke brýle. Co? Práke brýle. Fofruj, ale. Já to je celý den. I pane doktor, jak to vypadá? Co se děje? Pane, jste v poho? Nic. Nebolí vás něco momentálně? S kým to mluvíme? No, tak moment, tak já si asi přijdu za chvilku. Pane, pojďte sem, kam jdete? Musím na vzduch. Co se děje? Musím sem na vzduch. Pane, měl jste auto nehodu. Není možný, já jezdím jak drak. No právě, to je ten problém. Jak pán. Jak poslouchej, blbečku, tak teď taky známe takovýho, měl se jim Mike pan. Jak poslouchej, blbečku. A už dojezdil. Hej, posloucháš mě? No, co je? A ne ty vole, to když řeknu blbečku, to nemusí být vždycky na tebe. I pane řidič, bývalej. No, co je? Tak, máte zlámaný haxný a tršnou ránu na šiště. Jo, mobil jste, dostal jste kapačku. Já dojdu pro vozík, ano. Ano, pan řiditel, nebo co to je, starosta, nebo předseda, nebo co to je, vám dojde pro vozík. Bude dostanete limesil na bolest, jo, budete ho brát 7x denně. Rozumíte mi? Ano, ano. Super, tak 7x denně to polknete, zapít hodně vodou, jo? Jo. A doma žádný čukání, jo, ať máte sílu. Jasný. Jo, tak, pan doktor vám tady přines, no, přivez, spíš přines vozík. Tak ho pomožte pánovi, ať si může posadit. Jo, pomožte pánovi, ať si může posadit. Tak, pomožte mu. Žiž nezapitlík, ty vole, mu urvejš. Tak šup, jedem, a pozor na ty sádry, jo? Máte haxný v sádři, pane? A opatrně, jo? Jo,
Jo, sláva. Tak palci může hačnout a vyvezeme ho... Kamo vyvezeme někam dozadu, ne? K popelnicím, nebo? Ne, pomůžeme mu z nemocnice. Jo, ne, pojďte, jedem, ne, v pohodě. To jsou jenom takový fóry se světlem tady. Pozor na pána, až mu neotřískáte ještě nohy. Jak s ním vyběh tu. Co nám stalo? Teda, pane doktore, musíš se nechat... Nic, jsem se povozil na vozíku. Musíš se nechat, to jste teda s pánem vyběh. O nic. Tak. Ej, no dobra. Já vám děkuji za spolupráci. A jestli byste měli nějaký problém, obraťte se na mě. I já jsem totiž i holátko, teda to kecám, i doktor, i teda možná doktor, teď holím nevím. A pan si asi vleze nikam nej, nebo? Tak na sklo. Pane, jak se vám chodí s tím, s tou sádrou na těch kolenech? Ale to dobrý, klouže to krásně. Jo, já jsem vám to právě udělal, abyste to měl ohýbací, když už jsou ty kolena rozlámaný, co? A nic, tak s bohem. Zabavejte. Tak co, pane doktore, prošel jsem, nebo? Kdo to chtěl, abych šel? Bohužel, pane, ne. Zítra se zastavte a pan ředitel vás znovu rozkouší. Ano, skrauty. Tak zatím. V čem se mám polepšit, když tak? No možná třeba tím, že byste si uměl něco s doktoříny. No, pardon, nechtěl jsem zasahovat. Pan ředitel vám určitě všechno vysvětlí. Zatím se mějte na shledanou. Jinými slovy, vy máš padáka. Ne, to je... Ne, tak to byl vtip. Tak jenom nejsi přijatý. Zatím ne, bohužel. Čus. No, tak běž už. To se nám trošku zúžil výběr, co? Nebo? Kanál 5. Pojďte za mnou, pane. Těbou. Čau. Ale jako dobrý. Možná trochu přehnaný určitý věci, ale tak znám tě trochu. A to... jestli teda to MS-ko chceš dělat, tak já tě naberu určitě. Jo, jako ty prostě já víš. Jsem chtěl dělat cokoliv, ale tak... Sice ty keci kolem toho jsou někdy až jako moc, ale... Jsou, ale stojí to za to právě, jo. Víš, proto to pak někdo chce dělat. Jo, aspoň srandu, o tom to je. No, tak dobrý, Nejdu, píše, nejdu. Kolik je? Co to vidí? Akorát nevím, jak ten druhý, já jsem to nestihl úplně sledovat. Tom. No, ten zbytek to je halus, jako. No, to... On jako zpíde to naučí, ale na to mám čas, já musím řešit ty n***ci ještě, že jo? No, jasný. Ale jako to poznáš, kdo se snaží, kdo i třeba, víš co, dělá kraviny, mám něco podat nebo tohle, tak tady vůbec nic, jenom stojí a koukají, víš. Tak ono to MS-ko je jedno z nejnáročnějších prací na RPní, že jo? Ne, no. Mě prostě nevíš. Roli. Jo, mě prostě nejvíc akorát vadí prostě, když musíš furt psát a stojíš tam jak tele, víš co, a teď jenom všichni datlu. No jasný, prostě, no. Proto prostě u toho jsem si povídat nějakou animaci do toho dělat, je to prostě. No jo, jasný, tak to. Že si to užíváš. Přesně. Krása, dobrý, no. Se nám to zužilo. Myslím, že ty dva, co odešli kvůli tomu, že mají jinou práci, by taky nebyl úplně špatný, no ale... se uvidí po čase, no, ale a jestli taky dali vědět tam těm, že odchází, jako víš co, taky. No právě, no, to je jako ono, tak. Počkej, co, já si nepamatuju ten invite. Ej, někdo vám píše, pane? Já jsem se na to komu. Možná žena, ne? Zarborci. Ahoj. Kurňa, za spodlouhé doby jsem se zasmál, tyhle. Tak dobrý, jako. Takže ještě zjistí, kdo všechno je to MS-ko, já jsem to všem schodil, ale... Jo, ale vy jste toho, tam toho jednoho týpka tam úplně chudáka nechali, ty vole. Ten si to prostě neskno, jak mi tam nechal, víš co? No, tak jako, co jsem měl udělat, víš co? Já vím, ale vy jste... Já jsem prostě musel zůstat někde a... ...u jednoho a on jediný jel za mnou, ne?
A kolik nás bylo dohromady? Asi 5? Nechápu to jeho přemýšlení, že se ukradlo jako NPC auto a jel naspátek do nemocnice, víš co? Hm. A tak v pohodě. A vy jste to měl udělat blíž u sebe, aby to... Tohle bylo takový, jak to bylo rozházený, tak jsem na to nemohl dohlížet ani pořádně, že jo? Takže máme další MSK, kolik? No, zatím jednoho jistýho a ten druhý snad přijde na skoro. Jako já nevím, jestli to bude dobrý MSK, protože mi všichni říkali, že budou odcházet z bolesti břicha. hele, to docela řekni mi nějaký invite code na Discord. Co? Řekni mi nějaký invite code na Discord, ten týpek není na Discordu, jsem druhý. A já si žádný nepamatuju, vole, tady přepínat to. To musím psát na týden. Ty vole, umím pískat. Šups. Máš to tam. A jo. Tak to je mozec. Tak to budu používat, ale. Jo, to je dobrý na to. Ve vanile na kurvy. I tak co, chlapi, i taky já bych potřeboval ty brýle. Ale ty brýle si nedá zpátky nějak nasadit, jo. Dá taky. Přes F5, máš je koupený normálně? Ne. No, tak si musíš koupit, no. A nebude je lomeno reload. Ono ti to, ale schodí ti to pracovní oblečení. Kufr tohle. Kdyby se ti bugla nějaká animace nebo tak v ruce, tak dáš lomeno reload. Jasně. A ono ti ho znovu načte jakoby tu postavu. A kde je všechno to MSK? Jedno jsem já, to si zruším, to už můžu teď udělat. Set job. ID 184. Pane? Dobrý. Ano, ano. Nic, jenom zdraví. Jo, on to jede i vůbec. Halus tohle. Pak je Tides ten a ten třetí to byl ten, co tam stál, to byl Honzik, jo, dobrý. Jo. Čau. Čau. To je to. Ale ty, já jsem tě úplně nestihl sledovat. Já nevím, jak dlouho teda RPíš a to, jak, jako jestli víš ohledně toho. Ano? Když mě budete švát, tak mám takovouhle. Jo, to radši nedělejte, to bych mohl brát jako... Nechcete? Ne, je to děkuji, takovou děkuji. Jako zkušební, co? Že bysme ne, měli ne, takovou... Dobrý, ne? Dobrý. Dobře. Já nevím, jak dlouho RPíš teda. No právě, že skoro vůbec, no. Jo takhle, aha. A co jsi zatím pochytil, jako lomeno mídu a takové věci zvládáš? Jo, to jo. No jako, čau, já slyším, že z toho, že jsi prostě starší borec a vidím, že se jako snažíš. Tak jestli by byl Petr Tajný tak hodný a nějak tě to prostě zaučil, že byste jezdil zatím spolu, že bych ti to nechal. No, tak jo, no. A který ty seš? To je ten, co stojí vedle tebe, ten s rakovinou. Ježiš, to je ten rakovina, ty vole, no jo, no, co se dá dělat. Ale počítej s tím, že budeš, dědek bude strašně machrovat, jo, bude prostě nad věcí a ty budeš ten blbeček, který mu bude všechno podávat, nosit. Jasně. Klasika. No, to je Petr Tajnej, jo. My jsme se párkrát potkali, možná o tom ani nevíš. Ty vole, no, nevím, no. A když ty vole, teď jsem tady potkal taky takový týpky, který to tak jako erpili, tak jakože, aby jakože se známe, jestli nepůjdem na kafíčko, jestli jsme nebyli nikdy spolu na kafíčku někde. Jo, tak jsem tady poznal. Jsi jeli na kafíčku? Jo, já byl, ty vole, to jsem se, jo, tak to, možná se znám potkal, já jsem hrál taky jako dlouce. Až do úplného konce v podstatě, pak na Xtreamu tam vím, že jsi taky byl. Taky. A tam jsi mi právě ukradl to auto, že já jsem byl ten mechanik. Jo. Tak se mi zaplatil a pak se tě udalo, pak se tam naháněli. No a tam mě právě nejvíc nasralo, že pak tam přišel ten Andy a už z toho byla komedie jenom. Doufám, že se tady to nestane, no.
Ale od té doby, ty vole, jsem se docela dobře poučil, víš co? Tak od té doby jsem fakt, vole, víc takovej čílovější, vole. To bylo naposled, co jsem se nasral jako pédečko, vole. Jo, teď jo, tohle musí být na pohodu a spíš mám radši. Přesně tak. Když to někdo RP do situace takový, že prostě se u toho budeme všichni bavit, chychtat, ale furt budeme erpit, ale prostě budeme se u toho fakt tlemit, než aby to někdo, víš, jako hrotil do nějakých nervů, víš co, nebo se kvůli tomu nasral, nebo to. No tak až to pro zábavu. Máme tady prostě pédečka, který jsou prostě RP a je to baví, víš co, on RP třeba fakt nasranýho policajta a je na tebe fakt jako, jako zlej, víš co, policajt. Jsi zažil někdy dětka policajtem? Já tam jsem schopný klidně zase před ním prostě RP, že vole, budu brečet, aby mě nic neudělal a tak, klidně víc, jako. Ale to RP obě dvě zase ty strany, jo, tak jako. To by si měl vidět dědek, když RP u policajta. Všichni se báli, ty vole, jak viděli dětka, že jede v policejním autem, tak radši všichni jeli nudy. A to ne, že by byl jako hnusnej nebo tohle, ale on prostě vždycky něco našel. A hned jako, no když mi dáte tisícovečku třeba do kapříčky, tak já vás pustím, ty jasný, nechceme nikdo žádnou byrokracii. Takže já jsem třeba za 2 hodiny skončil s milionem, jako no. A pak se mi všichni vyhýbali, ty vole, zase tě dej. Dá se, máš na chvilku se mě od rumky? Jo, jenom ještě skrauty, můžeš taky se mnou bokem na chvíli. Jo, určitě. Já počkám, budem tě čekat v publiky. Čauka. Pojďme dolů někam. Jo, já tam hned skočím, jenom to. No nic, borci, tak to, já ještě hodím tomu tu roli a když teda budeš Petře tak hodnej a to, nějak ho zaučíš. Jasně. Jsem jako viděl, že se snaží, no, akorát já prostě to nezná. Normálně máte tady nějaký postupy v M7C, faktury, já nevím, co tam je všechno vypojištění, to zatím asi vy neřešte. Vypojištěný není očividně zatím nikdo, ale tam postupy MS, je tam toho docela dost. Nějaký pravidla nemocnice, no. A nástěnku. No a pak klasicky prostě vysílačku. Jasný. Takže budete jezdit teda spolu, tak ještě můžeš jezdit teda s tím dodgem. A tady kolega ti jezdí s tou ambulancí, no. A prostě na ní dohlížej. Zatím. OK. Uvidíme, no. Tak mluví. Sypej, máme zprávu, máme výjezd. Šup, budeš řídit, pojď. Nic, pánové, já musím odletět do další nemocnice, takže se mějte. Jasný, děj se. Jdem, jo? Dobrý, tak já jdu za docenem to, co chtěl. Kolikej kret je to tady tak? aspoň ty další meska. To je jediný, co tady teď hodně chybí, no. Ty vole, jsem si pustil rádio. Tak zatím zdar. Jo, čau. Už jsem počkal na sajtku, tyjo. Já nevím, jestli bych měl odpovídat na ty LMSky. Asi jo, nebo ne. Už to bude všude. Ty vole, tady nejde přepínat toho hluka. To se teď schod. To bliká všude. Ty vole, tu si znovu zajím. Ty vole, to je utracáků. Tak, hezky. Ale fakt se tomu co stalo. Máme. Vole. Honem, rychlej. Husk. Ježišmarja, pane, co jste dělal, herlejs? Haló, slyšíte mě? Hej, šefy. Šefy. On se asi zvolil moc. Co sej? Že jsem ho zvolil. Myslíte, že je zkouřený? Cítíte trávu nebo co? No, co, podívejte. Co má v ruce? Co má v ruce? Bomba. Ty vole, tady má brachu. Hej, pojďte sem, pane. Jo, jste dvojčata? Vy jste bratia? Hej, vracej. Dovol tu sanitku. Nikdo měl tu pobu. Hej, mluvím na tebe, prosím, metku. Halo, pane, vy jste volal sanitku? Ten asi neví, jak se používá mikrofon. Super.
I kolego, zkontroluj ty nějaký voláníčko nebo co. Takže co, i pan si zavolal sám sanitku, tak to asi bude v pohodě, ne? Tak počkej. Tak ho zkusíme zvednout. Haló, pane. Já nemám medky, ty neumějí. I tak máme problém? Máme auto nehodu. My máme auto nehodu? No, no my ne, ale někdo potřebuje pomoc. Jde mi nastavit jen mikrofon. Auto nehoda. No, tak tohle si musíš vyřešit nejdřív, chlapče, ve svým podvědomí a pak my můžeme konec zbytek, jo? I tak jedem, no. Hele, máme problém. I kolego máte nějaký medkity? No, já nemám nic. My nemáme ani medkity, ty my nemůžeme zvědnout. No právě. A já hlavně ani nevím, kde se berou, že na té stanici. Já jsem tam jednou byl, a pak jsem vrašel a už se nepamatuju, kde to je. Já úplně resnu. Počkej, já tam zajdu. Počkej tady u něj. Jo. Když tam dojedu. Vlastně se dojí, kde je budu hledat. Bude prdě. Kolega zajede pro medkity a hned se vrátí. Taky s tobou se RPG pro nějaký zdravotnický materiál, ty vole, nebo pro defibrilátor. Ty vole, hovoru, ženská jedna blbá, ty debilín, kretivý. Kdybych byl medkit, kdybych byl... Těma dveřma půjdu, těma dle. Hej, dobrý paní, na co vy tady čekáte? Co? Co máte? Hemorojivý? Sidíte... Ho! Svědci! To prdu! Hej... Nechci jít mimo... Třebuje medkit. Nechci změnu oblečení. Ta šatna jenom vole. Tamhle? Super ty vole. Tam někdo čeká vole už. Ty vole, tak kde se ženu medkity ty vole. Skvělý úplně. Kde je ta lékárna ty vole, já se z toho posím. Teď se ztratím v nemocnici vole a bude to akorát. Jsem se vrátil zpátky. Vole, kdybych byl lékárna, kdybych byl... Tady, hele. Hej. O, sláva. Jít lékárničku. Jít obvazy. Super, máme. Vole, teď jenom ještě najít cestu ven. Já jsem to přešel. Špatně. Je tady už jsem to našel. Moment, já přijdu, jo? To bylo u pracáku. Chci poutat. Už jedu. Jedu. Tak zatím tam zarpěte, že jsi z toho probral už. Pro facku jo. Jo. Že jestli mu nejde mikrák, tak nebude mluvit, jo. Jasně.
Ano, slyšíme se. Už jsem tady, chlapci, už jsem přines, už mám ten, vole, kde jste, tady, už mám ten epidural, já mu ho hned píchnu a budete, já bych se probrat, ty vole, hej. No, on nemá nastavený mic, to píše do polcečka. Já to čtu. Tak, pojď, on se zakuckal, já mu to vyndám z toho břicha, počkej, teď to vyplivne, pozor, ať ti nepoprská. Tak, tady se sakra, vyplivni to, co jsi to spolknul, ty vole. Dobrý, jsi v pohodě, ukáž, stůj, nehybej se, já si ti kouknu, sleduj ten prst. Vidíš? Ten prst sleduj, ty vemeno, ne toho doktora. Tak, sleduj ho, sleduješ? Co to má v ruce? Možná takhle to nemyslíš, že by měl zahodit to, co má v ruce? I co pak, pane? Myslím, že jo, dobrý. Co pak, hulili jsme, co? Co, vyhulený mozek? Nemluví to, co? Nekouká to? Když tak si zajděte do toho špitálu, jo, kdyby vám nebylo dobře, jo? Ale máte mi to. Pojď, jdem, ty by mě rozesmál. Co tam máme dál v té zprávě? Co máme dál? Dámaná. Nemáme GPS. Kolej, jdi pryč. Já nejsem policista, ty vole. Hej, jestli máte problém, zavolejte si policii, jo, pane. Ty máš tu lokaci té nehody, nebo ne? Jo, mám jí. Tak jdem. Já to vemu za tebou. Tam už se někde rozsekáme. No, tady asi nic není, ty vole. Jo. No jo, není. Tak nic, tak jde zpátky. Hold. Asi. Já vím, že mám červenou, jestli je blbej, dej. Paní, ale šup. Ale já mám nápad, jo. No. Napiš, prosím tě, do tweetu, ať se všichni PD dostaví na PD stanici kvůli povinnému očkování. Jo. A zajedeme na PD stanici. Na povinný, jo? Napiš ještě povinný. Kamže? Na PD jeď přijedu, na stanici. Jo. Čiče, jsem zapnil, ať. Tohle je, doufám, že přijedu. Jsem zvědavý, jestli někdo přijede. Kde my jsme? My jsme v publiku, vidí, koukám. Neomezená pravidla, nástěnka, postupy. Fyziologický roztok. Co? Glukóza, inzulín, antropie, typičování, to by celý.
A co kde jsou? A když si mohl zavřít ty dveře hernet? No, je rozdíl. Kolik jich je, jsou tří, tyhle? Nebo půjdem opíchat mechaniky, tyhle? Hej, tvoj. A my za včera. Zraňky. Tak co? Dávaj něco? Vůbec. Hraj, kde jsou? Tyva, tady na ní nebudu čekat celý den. Tak já si musím do špitálu. Tak já si přijedu do špitálu. Hernajs. Já si dám housku. Asi. No, ne. Já jsem se tady jídlo. Tam bač. A vodu. Já už taky nemám, ty. Ale chceš nějaký ty bandáže a nějakou tu lékárnu? No, to budeš dělat asi na ty, ne? Protože já... To můžeš taky přes F6 normálně. Přes F6? No. Jo, jasně. Jo. No, tak jestli, jo. Máš bandáže, to je na ty zranění, jo? Jo. Jakoby doplníš HPčka. Mhm. Co? Co? Ty vole, naši doktoři, to jsou různý. Tak oni nejdu, tak si ať si trvnou lou. Jsem chtěl popíchat celý ten. A ono prd. Uní, jdu. Co to bylo za jůru se mnou? Kdo to byl? Myslím, že jsem poludal, ne? Ještě řekl. Dobrý den. Ty vole, měli jste pro vás. No zatím nic. Mám čiže na mobile SMSka. Cože? Ale je tady nějaký... Jsou před nemocnicí. A co chcej? Mají nějaký druhý? Prosím. Ne, já... Blej vešer. Tak ten asi koukal na Fetryho, ty vole. Vlastně se tě neznám. No. Je dobrý, pane, dobrý tro, pisi. Jak se máte, pisi? Co chceš, Metku? Já nic nechci, pane. Tak jdi do hejzlu. Dobře, hlavně klid. Pozor. Co je za hejzla? Jo, zase. Ty, já za chvíli chci jenom lady. Já potřebuji na jídlo. Nakoupit si jídlo. Tak si jen karuji. Já jsem se chtěl seznámit dopisy. Co? Já nepíšu dopisy. Já jsem sanglý. Co jsi? Poblíve se. Sanglý. Sanglý? Co? Co? Ty něco k jídlu nebo? Kolik vám je, pane? Co ti je potom? Ty víš, že se staršího lepná na věj. Vy jste nějaký starý. Doplnila výraz. A jestli se tam sejdem všichni, tak potíž koště. No to lékařka pomoc občanům bez vědomí. Super, tak jejte, parej. Jedem tam? Ne, tam jede do PC tady.
Tak za... Pomoc tam někdo píše. Netko, ne, ty jo. Jo. Čelčenka je, no jasně. No tak já... Jdu sem. Na jídlo. Pojď, jeď. Co je? Už to nejde. No na motor. Svítí to? Kouká to? Škoda těch... A nic, hele, já to asi dneska zapíchnu. Já myslím, že jsme úkol splnili, našli jsme práci. Rádu bych. Já to teda otočím zpátky do toho špitálu. Jestli tam dojedu. Já to věděl. To je jedno, už tak já to nevím. Utíkám. A tady si sedu. Ještě tu nikdo není. Na šatnu se schovám. Nej, do recepce se schovám. Tak. Tak. Hotovo. Fejle, nevím, kdo by dal papíry. Každopádně, dneska už to ukončíme. Co dodat, sami jste viděli. Co prvé, co se dělí, kvůli šulím jde. No, bude doktor. Jestli to tady bude takhle zatím, takovýhle, tak to bude zajímavý. Škoda těch bugů, škoda těch... Jo, to je... Ale to je prostě 5M. No, navíc ten mají 64 slot, jsem myslím koukal. Takže to se není čemu divit, že to takhle, takhle způsobem de facto ještě jakoby funguje. Ale nevadí, ale zablbli jsme si, myslím si, že to stálo za to, že já nevím jak vy, ale já jsem se bavil. Dobrou, dejme. A co dodat, celý víkend v práci, to znamená, že dobro, o tom bych si. To ty voleš, to bude 128. To nepřeřveš, podívej, teď tam bylo, já nevím, 5-6 lidí. A tohle přeřvat, ty vole. Bude to jako v reálu, no, taky se snažíš přeřvat, ale nedokážeš si představit prostě jak už úplně chrchlají ty mikrofony, jak se snaží jeden druhý přeřvat. Bude to zajímavý, no, bude to zajímavý, ty jo. No, každopádně, děkuji, že jste tu byli, děkuji novým followerům. Moment, já se ještě kouknu ten dashboard, jak to tady dopadlo. Lepší VoIP, olala, ty krása, to bude ostrý. Děkuju, děkuju, kdo to byl? Jirka. Jirkovi za donate. Worky, ne, Kocurga Filek za hosting. A ty vole, ještě někdo něco proved a už nevím, kdo, a nevím co, to už jedno. Každopádně, děkuji, že jste tu byli a uvidíme se asi až po víkendu, protože celý víkend makám, takže mějte se jak chcete, hlavně nejlíp než já. A tyhle, proč jsem držel to jízko, a mějte se krásně, skládejte básně, kdo jdete někam dál, tak přeju příjemnou zábavu, kdo ne, tak přeju příjemnou, ničím nerušenou klidnou noc. A ať vás blechy štípou každopádně celou noc. A komu se nelíní, tomu se bagr. Jo. Přijďte, ještě bych tady něco našel, kam vás jako stříknout. A ty vole, vůbec vás pošlu asi k Patrikovi, ty vole. Jo. Takže jo. Hele, děkuju, mějte se krásně a adios, amigos.
Snad jste se bavili. Dobrou.